Dobrý den, moje jméno je Jirka Vicharek a vítám vás u dalšího dílu Datatalk podcastu. Mým dnešním hostem je Tomáš Rezek, vedoucí kompetenčního oddělení ve společnosti Profinit. Ahoj Tomáši. Ahoj Jirko. My se s Tomášem podíváme do Profinitu, významné české IT firmy, která teď proběhla velká změna, úspěšný exit na začátku roku. Jí koupil Amdocs. Tak se podíváme, co vlastně tenhle exit znamenal, jak to dneska v Profinitu vypadá. Taky se podíváme, jak se vlastně za posledních 4-5 roků změnila propozice a to, co Profinit dělá, protože byl vždycky zaměřený na data, cloudové technologie a teď do toho přišla AI, Gen AI vlna, tak jak se to propsalo dovnitř a jak se to propsalo ven. Než se k tomu všemu dostaneme, jak vypadá vlastně dneska taková práce software houseu a jak do toho vstupuje AI, tak jaká byla ta tvoje cesta? Jak ses dostal první k datům IT a potom do Profinitu? K datům já jsem se dostal vlastně omylem. Jo? Já nejsem typický vývojář, ani analytik, ani matfyzák, ani na to máme teďka jiný experty. Ale já jsem začínal u Accenture, kde vlastně jeden z prvních projektů se týkal testování CRM systému a podobně a to mě úplně nezaujalo. A naskytla se příležitost jít dělat do týmu v datovém skladu, dělat tam juniorního analytika. A to mi docela šlo a i mě to bavilo trochu víc, takže jsem u toho vlastně zůstal. A postupně přes toho juniorního analytika, takovou tu holku pro všechno, že jsem se dostal přes seniora, architekta, projektového manažera, až vlastně už jsem řídil sám projekty, který jsem jakoby navrhoval s tím týmem a tohle to byla ta cesta, jak jsem se dostal k datům jako takovým a u nich s určitými výjimkami jsem zůstal až do dneška. A kdy jsi byl v Accenture? V Accenture jsem byl hned po škole, to znamená 2009 jsem tam začínal, to ještě měli krásný dům, krásný kanceláře v Tančícím domě. To ještě nebyl takový ten úprk směrem na periferii, jako to mají všechny firmy. A vydržel jsem tam nějakých 7 let, jestli si to dobře pamatuju. Pak jsem vlastně přecházel do komerční banky, kde hledali projekťáka, který rozumí datům a který se nebojí francouzštiny, protože vlastně se tam krom jiného plánoval jeden projekt ve spolupráci s centrálou v Paříži. Ten jsem dostal na starost a to vlastně bylo to, co mě nakonec následujících asi 7 let jako velmi, velmi zatěžovalo, protože vlastně se nám podařilo vytvořit asi 150 členný tým, který měl na starosti vývoj a údržbu datových řešení pro všechny mimo francouzské pobočky, hlavně země v Africe. A tohle to vlastně bylo něco, co jsme vyvíjeli, řídili a spravovali odsud z Prahy pro celou Société Générale. V rámci tohoto projektu konečně došlo na to, že jsem mohl využívat tady lekce z ekonomky ohledně kulturních porozumění a podobně, protože najednou, krom toho, že jsme pracovali s Francouzi, což má taky svoje specifika, tak jsme pracovali s kolegy z Maghrebu, jako z Alžíru, z Maroka, měli jsme tam vývojový centrum v pobřeží Slonoviny v Senegalu. No a najednou to je trošku jiný, než tady jako projekt, kde všichni lidi sedí v jedné kanceláři. Najednou, aniž ještě začal covid, jsme se museli bavit online, že? Museli jsme být schopni spolu komunikovat a taky vnímat to, co řeší ty naši partneři a kolegové. No. Takže několikrát se nám stalo, a teďka nevím, jestli to byl Senegal nebo pobřeží Slonoviny, že jsme měli mít jako důležitý jednání o tom, jak to budeme nasazovat, jak budeme školit uživatele, a nikdo se nepřihlásil. Že? Tak jsme říkali, co se děje, jako kde jsou všichni naštvaný, že? Tak jako měli tam být včas. A pak jenom přišel mail, hele, omlouváme se, jako fakt sorry, ale máme prezidentské volby. Říkáme, prezidentské volby znamená zákaz vycházení, že? Tam jako poslanici chodí s kalašnikovama a jezdí tanky, že? Aha, OK. Pak jsme si přečetli, že v novinách, že to jako prezidentské volby nejsou volby jako volby, takže jsme se naučili vnímat, že tam to vnímají trošku jinak. Stejně tak se dělo třeba to, že jsme měli jet školit uživatelé na Madagaskar. Takže měli jsme frontu zájemců, kteří se těšili, že to je přesně ono. Stejně tak, jako jsme měli frontu lidí, kteří se jako nabízeli, že pojedou na Reunion školit uživatele, ale z toho se šlo samozřejmě. No a z Madagaskaru taky, že? Protože se ukázalo, že tam řádí epidemie moru, takže nikam se nejelo a ku podivu se nikdo nestěžoval. To jsou dobrý historky. Ty jsi tam byl teda, že jsi vedl ten 150 členný tým. Ano. A co bylo to jako řešení, na čem to stálo? Nebo to bylo víc?
To řešení vlastně bylo založené na poměrně unikátním datovém skladu, který má stále dneska ještě používá Komerční banka, jakkoliv už přecházejí trošku jiným směrem, tak vlastně v té době to bylo i Gartner tohleto řešení ocenil jako nejlepší v Evropě a byla to klasická 3vrstvá architektura postavená na Teradatě. A tím, že vlastně ta Teradata umožňovala, nebo byla hodně předimenzovaná, tak to umožňovalo tu nadbytečnou kapacitu a ten výkon jako dedikovat na něco jiného. A vlastně se řeklo, hle dobře, máme tady lidi, kteří ví, jak to dělat, máme tady vzor, podle kterého to můžeme udělat a máme stroj, na kterém to můžeme pustit, tak jako proč to neskusit? A to vlastně tak to začalo, jo? Jsme byli 3-4 lidi v tom týmu a postupně teda jsme dokázali, že to opravdu jde, že jsme schopni vzít to řešení, které používala v té době Komerční banka, vosekat z něj takový ty lokální věci, přinést do toho parametrizaci, tak, abychom vlastně mohli vyvíjet jako automatizovaně, ještě bez AI, a nahrát do toho ty data z těch jejich systémů a vlastně to funguje. Jo? Je to, proženem to jako nějakým tím čištěním, že Stage, Core, Mart a najednou mají první reporty. No, a to byla velká změna a hlavně v té době, a zase ta situace se změnila že, za ty roky, v té době Société Générale vlastně prezentovala africké země jako největší potenciál pro růst a hrozně investovala v těch zemích a do řešení, které měly podporovat ten prodej a biznes v těch zemích. Takže i třeba došlo k tomu, že se prodaly některé balkánské entity a vlastně došlo ke swapu, že díky tomu potom dostali banky v jiných afrických zemích a tím se rozšířilo naše portfolio. Jo. To znamená, ke konci, když já jsem vlastně odcházel a ten tým byl stabilní, tak jsme měli, já myslím, že 27 zemí, pro který jsme to vlastně spravovali a bylo to jedno řešení na jednom serveru, který dokázalo replikovat ten kód pro jednotlivý země s těma parametrama, automatizovaně testovat. Všechno tohleto jsme tam vlastně udělali a tam se to jakoby rozdvojilo, jo? Že vlastně Komerční banka a ty jednotlivé řešení si žili svým životem, ale my jsme měli separé větev, kde jsme se snažili to maximálně automatizovat, protože prostě, když to děláš pro 27 entit, tak to nemůžeš dělat ručně, no, to prostě nejde. Takže to byl ten způsob, jak se nám to podařilo udržet a co vlastně jsme potom přinášeli těm jednotlivým zemím. Ještě jedna věc mě zaujala, ty jsi mluvil o té francouzštině, které se ještě dostaneme. Jak moc velký diferenciátor to je a 27 zemí, komunikace s nimi byla převážně ve francouzštině, tím, že jsou to jako z velké částky bývalé francouzské kolonie, anebo primární jazyk byl angličtina? Primární jazyk byl angličtina. Nicméně je potřeba říct, že oficiálně to samozřejmě byla angličtina. Jo? I Francouzi podepsali, že to je oficiálně angličtina. Ale prostě na určitý úrovni to není možný bez té francouzštiny. Jo? A zase jsme u toho, a já myslím, že se k tomu ještě dostaneme. Jo? Je to o té důvěře a je to o tom řízení očekávání. To znamená, pokud ten technický tým mluví anglicky a typicky s tím nemá problém, je to výborný a hrozně to pomůže. Akorát dost často se stane, že ten generální ředitel nebo šéf té dané pobočky nebo šéf té dané země anglicky neumí, že? Protože prostě to nepotřebuje a má lidi, kteří mu to přeloží nebo to s ním pracují, protože on je ten, kdo má ty konexe, on je ten, kdo má ten vliv a v okamžiku, kdy se jdeš bavit s tím člověkem, tak jako nemůžeš s ním mluvit anglicky. Že? Takže tam jsme vždycky jezdili, že? Když jsme měli setkání s generálním ředitelem těch jednotlivých poboček, tak jsme jezdili s kolegy z Paříže a jasně jezdili tam lidi, kteří jsou schopni aspoň pozdravit francouzsky a usmívat se. Jo? Takže to byl ten moment, kdy já jsem si oprášil jako francouzštinu, rozšířil slovní zásobu o datový sklady a podobně. Jo? To není úplně něco, co používáš běžně v konverzaci. Hlavně Francouzi jsou ten národ, co nemá zas tu čenglish, ne? Ne, ty mají jako... Ale mění se to, jo? Jako už jsou tolerantnější, než bývaly, ale prostě pořád tam jsou specifický slovíčka, pořád tam jsou specifický obraty a ta francouzština je jakoby ten icebreaker. Jo? Prostě pokud oni vidí, že tady je někde uprostřed Evropy v zemi, o který v životě neslyšeli, je někdo, kdo mluví stejným jazykem, tak je to jako trochu lepší. Jo? Pořád sice mají pocit, že to dávají někam na východ, jako kde jako pomalu žijeme v jeskyních, jo? Nebo já nevím co, ale to se nám podařilo změnit. Jo? A já jsem to třeba viděl za ty roky, když jsme začínali, jak ty první projekty i Francouzi říkají, no já nevím, tam na východ, to je takový, no máte tam elektřinu. A říkají, jste se zbláznili, ne? Jako,
co má znamenat. A opravdu jako bylo to někdy náročné se udržet, jo? Ale právě skrz jako to, co jsme dělali a co jsme dodávali, si doufám tvrdit, že jsme přispěli k tomu, že aspoň část Francouzů jako se naučila, že teda jako outsourcovat na východ nemusí být úplně špatný, jo? A že tady tam uprostřed Evropy nějaký Češi jako to vlastně umí a dělají to jako velmi dobře. No. Takže ta francouzština, a je to o tom, jo. Nikdy nevíš, kdy se ti co bude hodit, jo. Takže já tady s francouzštinou se mi tohleto podařilo a byla to do určitý míry schoda náhod, nebo můžeme tomu říkat jinak, ale mně se to jakoby hodně líbilo a skrz tu francouzštinou jsem se vlastně potom zase dostal někam dál, ale k tomu se asi dostaneme. No a v roce 2021 přecházíš do Profinitu. Tak co tě přesvědčilo opustit tady teplé francouzské místečko a vydat se do Profinitu? Jasně, teplé francouzské místečko, to se mi líbí, no, to je takový, jasně, jo, v ten okamžik, kdy já vlastně odcházím, tak ten tým je velice zkušený, je stabilní, funguje to, jo, vždycky tam budou nějaký problémy, ale už to nebylo takový to moje řešení, který jsem si někde vypiplál, jo, už to prostě bylo jako něco, co patří všem těm lidem, kteří najednou o tom věděli mnohem víc než já, protože prostě v okamžiku, kdy se posouváš těma žebříčkama, tak už nemůžeš mít ten detail, už to nemůžeš tak jakoby dělat. No a už to jako fungovalo, jo, a jasně, asi bych tam jako mohl něco dělat dál, ale naskytla se příležitost vlastně jít do Profinitu, kde já jsem měl spoustu kamarádů, spoustu známých a vlastně jsem si řekl, proč to neskusit, protože teďka jsem se naučil jako tady něco v mezinárodním prostředí, prostě velký projekty, to v té době ještě nebylo úplně tak častý a věřil jsem, že vlastně to je něco, s čím můžu přijít, co může být jako přínosný pro Profinit, protože jsme se bavili právě i vlastně s managementem Profinitu v té době, jasně chceme prostě expandovat na zahraniční trhy, v té době jsme po mém nástupu začínali realizovat několik projektů v Anglii, přibylo potom Německo. Ne, že bych na to měl jako zásadní vliv, jo? To jsou věci, kteří zařizovali obchodníci, ale podílel jsem se na tom a bylo to, co mě jako na tom bavilo. Jo? A vlastně ta možnost v tom na tom pokračovat bylo zajímavý, pokračovat na tom s lidma, kterým věřím, se kterými mají legrace. Máme hokejový tým, jo? Kde teda furt prohráváme, když kolegové by to asi neradi slyšeli, ale zaručeně máme nejhezčí drezy. Takže je to... A ty hraješ teda hokej? Jo, snažím se. Jo, jako, když to vidí moje děti, tak říkají tatínku jako hezký, ale proč je to tak zpomalený? Že? Takže není to úplně jednoduchý. No, takže takhle jsem se dostal vlastně do Profinitu a tam jsem měl pozici architekta, seniorní architekta, programového manažera, řekněme dodávky, takže tam, co bylo třeba zajímavé, tak právě byly ty zahraniční projekty, ale to bylo spíš jenom, ta moje účast byla omezená právě na nějaký ten jako high level design toho řešení a na diskuzi s těma lidma, s těma vlastníkama. To, co ještě mi utkvělo v paměti jako velice zajímavý, bylo AML řešení, které jsme vlastně stavěli pro Raiffeisen Bank, kde jsme jim pomáhali na to dělat jako dedikovaný datový sklad, datový řešení, tak to bylo fajn. No a pak vlastně najednou přes tu francouzštinu se naskytla příležitost nejenom přestoupit klubově jako hokejově, jo, ale i vlastně přestoupit pracovně. No a tak jsem se vydal na vlastně dneska 2 roky do Montrealu. Nejenom kvůli hokeji samozřejmě, ale tam vlastně do malý konzultačky Agile DSS, která vlastně se specializuje na Quebec, nicméně už dneska expanduje i do Francie, takže mají pobočky v Paříži a v Lyonu, jestli se nepletu. A vlastně dělají víc, řekněme, datovou strategii, dělají víc jakoby poradenství jako takový, ale dělají samozřejmě tu realizaci. Takže tam jsem přijel, tam jsem byl 2 roky a tam bylo hrozně fajn vidět, že ty data a ty datové principy, který všichni, kteří se v tom pohybujeme, tak známe, tak protože musím mít čistý data, že? Musím je mít prověřený, musím prostě mít nějakou trasovatelnost a tak dále, že to funguje všude. Jo? Je to všude stejný. A měl jsem i příležitost to vlastně vyzkoušet napříč jakoby sektory. Jo? Znamená tady, 90% mých projektů tak byly finanční instituce, vlastně banky, pojišťovny, zajišťovny, ten typ. A tam najednou jsem měl příležitost jít dělat audit datového skladu pro Cirque du Soleil. Jo? Takže
přišel, bavil jsem se s tím šéfem IT a šéfem BI a teďka jako říkám, no tak dobře, asi tady nemáte, že jo, dobře, očekávám, že někde máte nějaký vstupenky, říkám, jasně, 5 systémů, jo, na to dedikovaný sklad, máme vlastně 4 dceřiné společnosti, že jo, jedna zařizuje to Šapito, který je v Montrealu a který teďka myslím, že má být v Praze, druhá řeší jakoby představení pro děti, jo, to je separé společnost, takže druhý datový sklad, pak tady máme třetí, která vlastně řeší takový ten jakoby back office, jo, finance, HR, tyhle ty všechny řešení, a pak máme čtvrtou společnost a ta řeší soukromý představení. Říkal, co to má znamenat? Říká, no jasně, no, tak to děláme dost často, nějaký shakes, nás pozve, my mu tam postavíme jako někde na poušti prostě ohromný stán a tam máme představení pro něj a pro jeho rodinu, to nám dělá docela solidní příjmy, takže 4 datové sklady, no a že zatímco ve financích, že máš centrum nebo pozornosti na toho klienta, že pak ty produkty a tak u nich to jsou ty atleti, nebo artisti, nebo já nevím, jak to nazvat líp. A tam jako třeba vtipný je. Jaké bylo pojmenování toho řádku? Idečko. Jak se nepamatuju, ale jak to popsat? Ale Idečkem. Ta podstata byla v tom, že ty kostýmy, jako co oni mají, tak jsou neskutečně nákladní a jsou na míru. Jo. A když jsou na míru, tak ukazovali mi tu datovou větu, tak máš k jednomu atletovi 600 parametrů, který na jeho těle měříš. Jo, který se měří pravidelně, protože prostě někde, já nevím, moc posiluješ, tak ti jako narostou svaly, musíš upravit kostým. Jo? Říkají, to je prostě jako ten zlatý klíč, jo? Nebo to, co dělá tu přidanou hodnotu v těch datech, jsou tyhle ty míry, protože podle toho děláš celou výpravu a na konci dne, a jasně, to je něco, co já jsem si třeba neuvědomoval z té doby, to je to, co potom rozhoduje o tom, jestli se ten atlet zabije nebo ne, že jo? Protože jestli to má moc velký a někde se mu to zachytne, no tak je to problém, že? A ten problém může jako skončit opravdu špatně. Takže tohle to bylo hrozně zajímavé. Jo? Prostě ty data fungujou, ty datové principy jsou stejný. I pokud jste cirkusáci. Jo? A zase, jo, to byl jiný klient, zavolali mě, potřebujeme pomoc, nejsme schopni namodelovat datový sklad. Modelovat datový sklad, no tak to nemůže být tak těžký, ne, jako pro lidi, co mají praxi, protože tam bylo tam pár opravdu zkušených lidí. Říkají, no hele, nějak nám to nejde. Říkám, dobře, tak podíváme se na to. Co to je za společnost? Banka? Říkají, ne, hele, vyrábějí vajíčka. Říkám, jak vyrábí vajíčka? Říkám, no, to je, asi mají obrat asi 3 miliardy vajec jako ročně. Říkám, aha, tak to asi nebude jedna malá nějaká garážovka, ne, tak Nutri-Earth se to jmenuje a to je jako vlastně velký dodavatel vajec do všech různých řetězců v Kanadě a v Severní Americe. No a přesně jako fungovali na SAPu, a najednou jim došlo, že by potřebovali tím, že mají jakoby různý pobočky, to vlastně sjednotit datovým skladu a nebyli schopní se k tomu dobrat. Nebyli schopni se rozhodnout, jestli slepice nebo vejce. No, tady s těma vajíčkama tam to bylo veselý, protože že přesně tam měli takový ty různý klasifikace, že to je ten volný chov a napůlklecový a tak dále. Měli v tom trošku binec, no, tak jsme jim to vyčistili, už to je dobrý. No. Takže tohleto jako by bylo hrozně fajn, když třeba to byly projekty, které vlastně neměly celou tu realizaci. Jo? To je třeba něco, co děláme v Profinitu, že většinou přijdeme, začínáme třeba takovým auditem, jo? Máme na to nějakou metodu, uděláme to hodnocení, ten benchmarking a řekneme, hele, dobře, jste tady, jo? Tady podle Gartnera je to nějaký hodnocení. Říkáme, fajn, podle vaší datové strategie, kterou dost firem nemá, ještě i dneska, byste asi chtěli být někde tady a fajn, pojďte, my vám pomůžeme se tam dostat s těmahle věcma, na to si troufáme, tomuhle nerozumíme, to je jako my na vás a je tam pak ta implementační fáze. Jo, a ta implementační fáze, netroufám si odhadnout jako kolik procent toho, co na tom jako trávíme v Profinitu, ale je to určitě víc než polovina, zatímco v té Kanadě, já bych řekl 80% byl ten consulting. No. A co bylo fascinující, bylo to, že tato malá, z mýho pohledu malá firmička se jako dokázala dostat, že jsme třeba připravovali datovou strategii pro přístav v Quebecu, což je druhý největší přístav v Kanadě a teďka se tam řešilo, jak jako trasovat zásilky, jak ty data sbírat. Takže jsme řešili, ano, dobře, budete monitorovat kamiony a pohyb prostě v areálu tak, abyste věděli, jak jinak kvůli bezpečnosti, jinak kvůli fíčkům, který se za to platí.
A teďka jsme řešili, jak třeba snímat značky, že? Oni říkají, hele, rozpočet není problém. Říkáme, fajn, dobrý. Drony, že? Budete fotit. Říká, no, víš, drony, no, jako jo, ale jsme v Quebecu, že? Takže třetinu roku sněží nebo prší, nebo je hustá mlha, takže dron nebude fungovat. Říkáme, dobře, nevadí. Vymyslíme něco jiného, co třeba kamery u bran, že? Který to prostě dokážou přečíst, ta vzdálenost je menší. Říkají, no, hele, jako dobrý, ale to byl můj nápad, samozřejmě. Akorát, že jsem ještě v té době nenavnímal to, že v Quebecu mají značky na autech jenom vzadu. Že? Poznávací značku máš jenom vzadu. Takže to je jakoby v pohodě, když přijede ten návěs, akorát, že oni řešili ještě to, že přijede kamion, dotáhne tam návěs, ten tam nechá, odjede si ním. Že? A ty nejseš schopen jako naskenovat značku toho kamionu, abys potom byl schopen párovat ty návěsy, takže zase blbě. Takže bylo to veselý a bylo to zajímavý. Jako, a v čem mě to hrozně pomohlo, bylo to si uvědomit, že pokud rozumíš těm datům, tak jasně, vždycky tam je ten kontext toho daného biznesu nebo toho daného odvětví. A je to důležitý, jako být otevřený a opravdu nebránit se tomu, nebo se naopak donutit do toho trochu pochopit, ale 70-80% jsou ty data, jo, a pak nad tím máš nějaký kontext. Samozřejmě nefunguje to takhle vždycky, jakmile jdeš hloubš do toho detailu a do komplexnějších řešení, tak naopak tam je důležitější to know-how z toho biznesu, ale na začátku ty data jsou to, co rozhoduje. Jo? Ta znalost, jako ta doménová znalost, jak se tomu někdy říká, jako přichází až později. Prostě pokud tam přijdeš, ať už k těm vajíčkám nebo kamkoliv jinam, tak musíš se ptát, že ale dobře, kde máte data, co s nima děláte, a pak se pojďme povídat o tom, co jako biznis potřebujete. Takže třeba bylo trošku vtipný, že jsme dělali audit datového skladu pro Technickou univerzitu v Montrealu a jako Excel, který vládne všem. Že? Tam jako, oni to učí sice, jo, ale jejich databáze nestála ani za řeč. Jako byla. Je to tak. Ale třeba tohleto je jako hezký v tom, že to je zase, je to stejný všude, jo? Můžeme si říkat, jak jsme pozadu, já nevím co všechno, tak tady, že, co jsme řešili nejčastěji, ať už v bankách nebo kdekoliv jinde, je, že mám řešení, že, datový, ať už to je prostě sklad, nebo nějaký MART, nebo nějaká databáze a problém, který se řeší, je to, že si to uživatelé kopírují do Excelu. A pracují v Excelu, že ztrácíš trasabilitu, nevíš vůbec nic, co se s těma datama děje a tak dále. V Kanadě je to velice podobný, akorát, že to nekopírujou jako z databáze z Accessu, nebo takhle kopírujou to z nějaký cloudový databáze a stáhnou si to do Excelu a pracují v tom Excelu. Extrém byl, to je CDPQ, to je jakoby Národní investiční banka, bychom mohli říct, která vlastně spravuje peníze, které se vybírají na důchodovém pojištění a na životním pojištění a tak dále. Financují z toho nemocnice a podobně, takže Národní investiční prostě banka. No a já jsem tam dělal na účetním skladu. No a teďka jsme se to snažili napárovat, že ty zdrojové systémy těch skladů tam mají jako asi třeba 80 datových skladů, že opravdu je to velký. No a jeden z těch skladů tam měl nahrazovat to, co oni řešili jinak. No, a říkám jinak, protože to nikdo nevěděl, než jsme se na to podívali, jako jak to dělají. No a když mi ukázali, že sledují investice a slejvá se to jako v Excelu, a když doskoroval dolů, tak tam jsi měl tu sumu těch proinvestovaných prostředků v řádu trilionů dolarů. Říkal, takovýhle Excel jsem ještě neviděl. Jako to byl extrém. Jako. Ale už to mají ve skladu, už to mají jako standardně, už to je v pořádku. Excel i na triliony dolarů ještě vystačil. No a tak pojďme zpátky do Profinitu, protože ty si, jak jsi říkal, tak ta kanadská mise měla 2 roky. Zase evidentně rozšířila nějaký kontext a ukázala, co platí vždycky, jaký principy fungují v Česku, na pobřeží Slonoviny i v Quebecu a kdy naopak musíš si uvědomit, že mluvíš s výrobcem vajíček nebo cirkusákama. Tak co tě přivedlo zpátky a když se zvrátil, tak jak to, že se zvrátil do Profinitu? Mm-hmm. Zpátky, tak můžeme si hrát na to, že hokejová kariéra se úplně nepovedla, jako Habs. Já už jsem odjížděl, tak už si říkal, hele, je mi tě líto, jo, jako Montreal nebude hrát playoff. Starej. Jako už to není jako co to bývalo, že jo, a nikdy už to nebude. To je ta krize středního věku, že už víš, že už to nikdy nebude lepší. A ne, takže rozhodli jsme se vrátit s rodinou a najednou vlastně jsem byl v kontaktu, že, s kamarády a s bývalými kolegy z Profinitu
A říkal jsem, hele, no, asi se budeme vracet, tak jako jak se máte rád, vás uvidím, že já vždycky jsem vozil javorový sirup, no, to se navykneš, to je jako ketchup, to jenom vylepšuje věci. Jo, takže, a oni říkají, jo, hele, no to je výborný, protože vlastně my bychom tady jako chceme vytvořit novou pozici, že, jako tady vedoucí kompetenčního oddělení. Říkám, no zní to výborně, no, jako, co to je, jako. A říkají, no víš, my máme ty kompetence a vlastně potřebujeme jako tomu dát, jako potřebujeme s těma lidma líp pracovat. Jo? Potřebujeme prostě vytvořit opravdu podmínky pro to, abychom v rámci těch specializací, které máme, to znamená AI, data, softwarový vývoj, cloudové platformy a migrace starých řešení, abychom jako dokázali identifikovat ty služby a ty produkty, které jsou relevantní pro ty klienty a říct, ale dobře, prostě tohleto jsou technologie, na které, nechci říkat sázíme, ale kterým se věnujeme prioritně, jo? Protože to má prostě smysl. A tohle to jsou postupy, jak ty lidi k tomu dostat. Jo? Tím, že jim dáš čas, tím, že jim vytvoříš podmínky pro to, aby to mohlo fungovat. No a mně to přišlo zajímavý, takže jsem na to kejvnul. A vlastně ještě než jsem se stihnul zbalit, tak mi volá můj nynější šéf Míra Zoubek a říká, no víš, no se to změnilo trochu. A jsem říkal, co to má znamenat, že co zase tak jako půjdu někam jinam, nebo vám zavolat někam tomu. Říká, no víš, nás koupil Amdocs. A jsem říkal, aha, co to mění? On říká, no v krátkém horizontu nic, v dlouhodobém horizontu nikdo neví. No, takže vrátil jsem se, začali jsme nějaký klasický projekty. No a jasně stali jsme se součástí Amdocs skupiny. Jo. To je jakoby asi ta hlavní změna od té doby, než jsem odjel. S tím, že to, co zůstalo, je to, co je pro mě jakoby důležitý. Jo. To znamená, je tam pořád legrace, pořád máme ten hokejový tým, který teda pořád prohrává, ale zlepšujeme se samozřejmě. Jo, je to pořád ten tým těch lidí, se kterými se rád vídám a to je jakoby pro mě důležitý, jo, protože já nevím, jak to funguje dneska, jo, někdy mám pocit, že ani se svojí mladší ségrou si jako nechápu, o čem mluví, jo, takže nevím, jestli ještě pořád je důležitý pro tu generaci to jako chodit rád do práce a být tam s lidma, se kterýma se vystojíš, nebo už to není důležitý, protože stejně máš všechny armády online. Nevím, ale pro mě tohleto pořád je důležitý. A to byl jeden z těch důvodů, proč jsem se vracel, protože jsem věděl, že to bude fajn, že to bude legrace. No a to, co se změnilo, tak změnilo se samozřejmě... No, než půjdeme k tomu, co se změnilo, tak pár věcí kontextových. Tak pro ty lidi, co se přestěhovali do Česka teprve letos a nikdy o Profinitu neslyšeli, tak pojď krátce říct, jak je to velký, co vlastně děláte. Zase pro mě jste jeden z těch jako velmi úspěšných příběhů, na které můžeme být hrdí, a na druhou stranu takový jako standardní český příběh, mám pocit, že vlastně Profinit ukazuje, v čem jsme jako Češi fakt jako silní. Mm-hmm. Profinit není žádná garážovka, že? Je to firma, která tady působí už 27 let, jestli si to dobře počítám. A myslím si, že i na stránkách máme takový ten dlouhý had, jo? Jako co se kdy povedlo, jo? Kdo koho koupil, jak se jako rozšiřovalo to portfolium. Ale to, co je důležité, je, jak ty říkáš, jo? Že opravdu to je firma, která má za sebou nemalé úspěchy. Dneska je nás přibližně 600, který máme vlastně kanceláře na Florenci, nicméně vedle toho máme pobočky v Hamburku, máme kanceláře na Slovensku, měli jsme klienty a tím pádem nějakou dočasnou pobočku v Anglii, takže jako ten rozsah těch činností byl poměrně velký, možná trošičku nedosahoval těm očekáváním, těm plánům, jako které byly, ale navzdory tomu prostě ta firma je velice relevantní, vlastně obsluhuje, já bych řekl, všechny hlavní banky v České republice a na českém trhu a má za sebou právě úspěchy třeba typu Manta, že? O kterých tady bude mluvit někdo jiný, jo? Ale to je určitě zajímavý příběh. Jo? Takže ano, je to společnost, která byla ryze česká, než respektive byly tam nějaký výkyvy, ale teďka teda se stala součástí rodiny Amdocs. Ale to nemění nic na tom, že pořád se věnuje jakoby těm klientům a tomu, co dělá předtím. Jo? A vlastně ty data a ta datová kapabilita a to, co umíme okolo potom AI a dat, byl nakonec
alespoň z toho, jak to bylo komunikováno a jak to chápu, ten důvod, proč se Amdocs rozhodl vlastně spojit se s Profinitem, koupit Profinit, protože Amdocs je globální firma, bavíme se 30 000 zaměstnanců, nevím kolik miliard dolarů, 6 nebo něco takového jako příjmu. Jo, takže je to opravdu velký hráč na poli telka. Jo, jak máme takový růžový prezentace, kde se ukazuje, že prostě 90% veškeré komunikace, kterou děláš přes telefon, tak jde přes nějaký z Amdocsích systémů. Paradoxně, ale v datech jakoby nejsou tak zkušení nebo tak silní a to je vlastně ten důvod, proč se rozhodli koupit Profinit. Jo, protože věří, že společně dokážeme jakoby vylepšit tu nabídku nejenom pro telko klienty, ale vlastně i si převzít to know-how, který oni mají z těch velkých databází, že, kde prostě řešíš jako telko věci, kde máš jiný podmínky, že, než prostě v klasickém datovém skladu, kde takový to D+1, jo, nebo naopak D-1 je dostačující dost často. Tak jako tohleto, když se spojí, tak by to mělo mít velice zajímavé možnosti pro ty klienty. A zároveň jako ta výhoda, nebo to, co já vidím jako velkou příležitost, je vlastně mít možnost se zase vrátit a podívat se na ty mezinárodní projekty. Jo? Takže máme kluky, který pracují s kolegama z Austrálie na nějakém výzkumném projektu, máme jiný tým, který to řeší spolupráci s Američanama. A teďka, já nevím, bavíme se s kolegama z Filipín, z Indie, z Izraele, máme nějaký vývojový centrum na Kypru, takže je tam mnohem větší příležitost pro ten mezinárodní prvek, což já vítám. Jo. Je možný, že někomu od nás to úplně nevyhovuje, ale to už jsou potom nějaké osobní preference a není to na časových zónách. No jo, někdy to je trochu výzva, jo, ale jasně, jo, jako je to na druhou stranu pořád platí to, prostě, že nikdo tě do toho nemůže nutit a pořád tady Profinit bude pro ty svoje klienty, se kterými tady pracuje prostě 20 let, tak jako pro ně se nic nemění, jo, možná se mění někde nějaký jméno na papíře nebo v nějaký jako byrokratický mašinérii se něco musí upravit, protože teda už to není český vlastník a tak dál. Ale jako reálně prostě na tom place v těch týmech to zůstává pořád stejný. No, pojďme se podívat na to, co se změnilo v těch kompetencích. Mm-hmm. Že ty si tady říkal svůj titul, vedoucí kompetenčního oddělení. Já to budu opakovat, protože se mi to moc líbí. Nebudem si říkat celými tituly, říkejte mi prostě pane vedoucí. Pane doktore mi říká jenom můj zubař, nikdo jiný. On taky chce, ať mu říkáš pane doktore, ale no, takže těch 5 kompetencí, když zopakujeme. Jasně, tak je to AI, data science, machine learning, že všechny ty věci od té pokročilé analytiky. Potom máme datovou kompetenci, to znamená datový sklady, vizualizace, reporting, všechno, co se týká zpracování dat, řekněme. Potom máme kompetenci, která se soustředí na cloudové platformy. A nejenom z pohledu, řekněme, jako cloudu jako takového, zmáš Azure, AWS, Google, ale i z pohledu platform, který potom zpracovávají ty data nebo další aktivity. Jo? Typicky, že je to třeba Databricks, Snowflake, Microsoft Fabric, ale neomezujeme se jenom na ně. Nicméně to spadá jako pod tu kategorii. Potom máme softwarový vývoj, což jsou takový ty klasický Java, .NET vývoj. Jo. Pak tam je vlastně migrace jakoby legacy systému. Jo. Jsou to typicky ty zastaralé aplikace, které je potřeba teďka najednou nějak jako kontejnerizovat a dostat je vlastně do té dnešní doby, aniž by to moc bolelo. Mm-hmm. Jak se v čase posouvá jako velikost těch škatulek? Nebo když se podíváme na ty škatulky, tak zase všechny dávaly smysl jako naposled v roce 2021, když si vstupoval do Profinitu poprvé, tak ty škatulky dávají smysl. A ještě když dáme finanční sektor, tak bych řekl, že právě třeba legacy, ta transformační dává velký smysl. To mi vždycky přišlo, když jsi zmiňoval Mantu, na kterou máme samostatný díl, ale když jsi zmiňoval Mantu, tak mi přišlo jako úplně super v tom, že řeší tenhle problém, že to je ten painkiller, že prostě nevím, co mám ve vlastních datech, tak zase ty kompetence, jak se vyvinuly v čase. A zase moje hypotéza je, že se hrozně přibližují. Že to, co mě překvapilo, když jsem začal dělat Datatalk, jak moc
datové technologie a datoví profesionálové přebírají a jak pozdě z mýho pohledu ty principy software engineeringu, takže data, jako datový produkty najednou, agilní týmy s produkťákem, researcherem a tak. Dokonce CI/CD a monitoring a najednou opsy, jakože z DevOpsu, tak najednou máme MLOps a najednou máme DataOps, MLOps a teď LLMOps, tak vlastně mi přišlo zajímavý, jak se to slívá a teď s vibe codingem a GenAI, tak se mi těžko hledají ty kategorie. Tak jak to vnímáš ty? Já to vnímám podobně, no, jako ty. Nebo takhle, to jsou to dvě různé otázky. Ta první odpověď na tu otázku, jak se to jakoby vyvíjelo, tak jasně je tam ohromný nárůst jako AI. Jo? Když já jsem odjížděl, tak jasně data science. Jo? To prostě byla ta složitá věda, kdy prostě to musel opravdu rozvědět matematicky, to pochopit a správně to jako vytvořit. A najednou jako se tam do toho přidal takový malý odsásek AI, no uvidíme, co z toho bude. Jo? Má to velký potenciál, no ale vlastně se nejsme jistí. Tak dneska jako už to AI přeskočilo ten zbytek, jo? Takže říkáme ano AI a zatím ta někde je ten data science. Nicméně k tomu se určitě dostaneme, ono to takhle vždycky není. Jo? Ne všechno, čemu se říká dneska AI, je opravdická umělá inteligence a rozhodně velice často to, co klienti chtějí a potřebují, nemusí nutně souviset s AI. Jo? Ale to je úplně jiný příběh. Jo? Takže to je asi první věc, kterou bych vypíchl. Jo? To znamená, že opravdu nás, jak říkáš, jo, nástup GenAI prostě tady má vliv, jo, a nějakým způsobem se projevuje i v těch kompetencích. Vedle toho je tam určitě to propojování, jak si naznačoval. Jo. To znamená, a i co se týče těch velikostí těch škatulek, tak řekněme, že půlka těch našich lidí se věnuje softwarovému vývoji, což se překrývá s tou migrací těch starých systémů. Jo. Že je to typicky ve stejných jazycích, to zadání je jiný, ale využíváš tomu velice podobný nástroje. Vedle toho ta druhá polovina těch, řekněme, 250-300 lidí se věnuje ty datařině. Jo? A jasně, tam se to začíná zase mnohem víc přibližovat, jo? Protože jedna věc je taková ta jako teoretická datařina, jo? Řekněme opravdu logický modely, jo? Data governance, tyhle ty, bych to nazval jako ty měkký věci. Jo? Prostě musíš mít ty podpůrné procesy, které umožní jako té technologii dobře fungovat, musíš to dobře poskládat, to Lego, aby to jako dávalo ten smysl, a pak k tomu přijde jakoby ten vývoj, že, který máš ten design, že, nebo analýzu, design, vývoj, nějaký testování a už ti tam ty data jakoby proudějí. Jo? Takže tohleto se teďka mnohem víc propojuje ještě s těmi platformami. Že najednou teda dobře, jsme to takhle dělali vždycky, teďka jsme to takhle vzali, teďka to hodíme do cloudu a ono to bude fungovat stejně. Teoreticky ano, ale prakticky to tak není, že? Jo? Protože ty cloudy nebo ty cloudové technologie a ty platformy mají určitý specifika, který, pokud bychom dělali pouze ten, jak se tomu říká, lift and shift, jo, tak nevyužiješ naplno toho potenciálu a naopak si tam zatáhneš nějaký neřesti, které prostě jsou součástí těch starých řešení. Jo. Takže je potřeba tohleto mít na zřeteli a nějakým způsobem na to nezapomenout a to je to místo, kde se to právě potkává. Jo. Takže jasně máme tým, který dělá konceptuální modely, jo, který jako pomáhá dělat change management směrem data meshi, to jsou takový ty teoretičtí dataři, bychom řekli, nebo architekti, nebo jak tomu chceme říkat. Pak tam máme klasický analytiky a vývojáře, jo, ty spolu musí mluvit vždycky s těma architektama a teďka se k tomu přidává ta třetí skupina, která vlastně nastavuje ty platformy, jo, která říká jasně, tady budu mít takovouhle konektivitu na základě této architektury a mnohem víc musí pracovat společně a mnohem víc hraje roli to, nebo je důležitější, aby i ty jednotliví členové těch týmů věděli něco, aspoň ty základy o tom, co dělají ty ostatní. Jo? Takže třeba ty jsi zmiňoval principy softwarového vývoje, na to máme v Profinitu speciální školení a je to možná taková, abych řekl, úchylka, jo? Jako každý, kdo nastoupí do Profinitu, musí projít tímhletím školením, který tam je podle mě od začátku, jako když se poprvé nalepilo na dveře Profinit, tak vzniklo školení jako softwarový vývoj a principy softwarového vývoje. A jakkoliv jako se to můžeme smát, tak si myslím, že to pomáhá, jo? Že jako víš, že prostě máš nějaký principy, který platí zase bez ohledu na to, co děláš,
tak dokážeš pracovat s tím, jaký to má to tvoje rozhodnutí, nebo to, že se na něco vykašleš, dopady jako v tom procesu dál na ty lidi, co jsou za tebou, nebo na ty další komponenty, které potom s tím pracují. No, mám spoustu otázek. Začnu první, když mluvíš o těch platformách. No, tak jak se změnila role platform v tom celém a role cloudu? No, a proč se ptám je, mám pocit, že z toho modern data stacku uděláme si to na míru, víc nástrojů poslepujem a bylo jako víc běžný, že člověk měl vizualizační platformu, tady Power BI, protože byl zvyklý na Excel, ale potom datový sklad měl od Google, protože byl e-commerce firma a tak mu tam běželo BigQuery a do toho měl něco jiného na ETL a Keblu k tomu přilepenou a tak, že najednou se to centralizuje kolem toho ekosystému, že ty hyperscalers to jako požírají celý, že se fakt platformizují, že už není tahle část, ale chtějí celý ten hodnotový řetězec tak co nejvíc požrat. Tohle vnímáš, že vlastně to technické řešení nebo ten podvozek je nějakým způsobem definující? Do určitý míry jo, protože vidím dvě tendence. Jo. Ta jedna je, jak ty říkáš, budu to centralizovat, protože teda, když už se rozhodnu, dejme tomu pro Azure, tak si vezmu od nich všechno. Jo, protože mám to přehlednější, licenčně je to asi výhodnější velice často a má to jakoby nižší náklady na správu toho řešení, no, protože prostě všechno mi to sedí na jednom místě. Takže to je jedna tendence a úplně proti ní jako je druhá tendence, kterou vnímám u některých klientů a to je ta obava z vendor locku. No, kde já říkám, ale možná, že sice ty všechny platformy a ty všechny řešení, které já to mám, fungují hodně podobně, mají své specifika, své výhody, nevýhody, ale to gro prostě zvládnou všichni. Jo? Ale já nechci jako dávat ty vajíčka že, do toho jednoho košíku, takže dobře, vemu si Azure, ale nebudu si brát Microsoft Fabric, protože prostě pomineme jiný důvody, je to furt Microsoft, takže si tam radši dám Snowflake nebo Databrixy, ale třeba orchestrovat to nebudu skrz ani jako nějaký pipeliny, které jsou nativně od Microsoftu, ani skrz prostě Snowflake tasky nebo takovéhle věci, ale dám si k tomu Airflow, který prostě posadím ještě vedle a takhle si to celý rozstřelím. Takže jakoby tyhle ty dvě tendence tady fungujou. Každá samozřejmě má svoje výhody, nevýhody a nemyslím si, že bychom se jako nějaký z těch dvou zbavili. Jo, samozřejmě velcí hráči prostě typu Amazon, Microsoft, tak ty budou tlačit na to, že, aby směl tu možnost a ideálně bylo pro tebe výhodnější prostě všechno nakoupit od nich. I za cenu toho, že prostě tam máš vendor lock. A když se rozhodneš odejít, že to není úplně jednoduchý. Jo. Na druhou stranu, jako jak často budeš měnit tu platformu. Jo. Setkal jsem se s požadavky, ano, jasně, chceme to mít metadata driven, já nevím co všechno, protože až se rozhodneme přejít z Databrixu na Snowflake nebo někam jinam, tak to uděláme stisknutím tlačítka. Fajn, nechá se to takhle připravit, ale jako přece jenom když se dřív dělali datový sklady, tak se to dělal v horizontu jako 5-10 let. Jo. Teďka dobře, všechno se zrychluje, takže se bavíš o 3, o 5 letech. I tak za 5 let dojít k tomu, že to už jako celý zahodím. Ty důvody by musely být jako hodně vážný. Jo. A jasně, jsme pořád v konkurenčním prostředí, tak zase asi pricing, to, že začnou jinak počítat cenu, tak to vnímám jako velký riziko, protože s tím mají v těch firmách zkušenosti, prostě compute versus storage a najednou jsme to vymysleli, implementovali, je to super, ale změnila se jedna položka v ceníku a celý to musíme překopat, protože jsme využívali tady nějaký loophole nebo toho nestandardního pocitu. No, spíš se mi líbí, že díky vaší jako škále a velikosti, že v tomhle jste agnostičtí, že tam máte všechny, takže v tomhle si můžete vybírat a na druhou stranu předpokládám, že
tím, pro jaký děláte klienty, tak to netaháte z rukávu jakoby tohle nebo tohle, ale je to, že je jedno, maximálně 2 řešení pro daného klienta technologicky stackově. Jo, jak říkáš, jo, spousta těch věcí, které vymýšlíme a děláme, jsou agnostické. To znamená, je úplně jedno, jestli postavíš 3vrstvovou architekturu nebo prostě nějaký základy data meshe na Snowflakeu, na Brixech nebo na čemkoliv jiným. Jo. Je to o těch procesech a je to o tom podpůrném systému a té metodologii, jak to jako implementuješ. Potom tam jsou ty specifika, které jsou prostě daný tou technologií a ty výhody a ty rizika nebo nevýhody, které to jako sebou nese. Pro naše klienty tak málo kdy, a o to je to samozřejmě cennější zkušenost, mít tu možnost říct, ale dobře, začínáte od nuly na zelené louce, pojďme to spolu vymyslet. Jo, to je velmi výjimečný, protože obzvlášť prostě v rámci České republiky je to o tom, že když se budeme bavit o finančních institucích, tak je tam nějaká mateřská společnost, která prostě tu strategii jednoznačně nalajnuje. Jo, prostě bude to Azure, tečka. Jo, neexistuje jako tady se bavit o AWS nebo podobně, protože prostě matka rozhodla. A nebo naopak, jo, máme jiný klienty, kteří to mají třeba na Google Cloudu, a prostě musíme se přizpůsobit. Jo? Ta výhoda, kterou máme, je, že jakoby, a to je přesně ta činnost těch kompetencí, jo, že říkáme, dobře, tak mám tady nějakou sadu těch hlavních technologických kombinací a mám proto připravený frameworky. No, ano, tohle ten typ řešení děláme často a proto máme vypracovaný postup, jak to nasadit na každém cloudovém providerovi a jak to poskládat, ty technologie, tak, aby to fungovalo. A jasně s tím se jde ke klientovi a ladí se to jakoby na míru. Jo? Že říkáme, hele, dobře, v nějakém případě prostě pokud chcete orchestrovat víc systémů, tak jako mít Databricks workflow, který jsou prostě soustředění na Databricksy, asi není úplně optimální, lepší mít nějaký externí orchestrátor, ale pokud vám to stačí, fajn, přizpůsobíme to, domluvíme se, není problém. Je nějaký rozdíl mezi Českem nebo tady střední Evropou a zahraničím? A nebo vlastně už jsme tak globalizovaní, že ty technologie na této úrovni už preference jsou hodně podobné? Já myslím, že ty preference jsou hodně podobné, ale ta možnost toho výběru je tady jakoby nižší nebo užší a zároveň to jde i ruku v ruce s tou, řekněme, akceptací toho rizika. Jo? To znamená, tady je to daný třeba tím, že jsme v Evropské unii. Jo, takže máme nějaký regulace nebo legislativu, která se týká ochrany GDPR a podobně, ochrany dat, personálních informací a podobně. A v rámci jako mitigace toho rizika, že by se něco mohlo vykládat jako porušení tohle nařízení, spousta firem inklinuje k tomu automaticky říct, ano dobře, potřebuji to mít tady v evropském regionu a jediný, kdo je mi to schopný garantovat, je ta firma nebo ten provider. To samozřejmě ve Spojených státech nebo v Kanadě třeba tolik není. No, tam jasně musím to mít zase v rámci Kanady, ta legislativa je trošku jiná, ale není problém jako mít všechny 3. Jo? A to se dost často děje, jo? Že ty velcí hráči, kteří si to samozřejmě mohou dovolit, tak nemají jenom jednoho providera, ale mají jakoby to řešení rozesetý napříč jako těma různýma cloudama a i na různých platformách. Jo? Pak zase samozřejmě je s tím spojená věda, jak to jakoby všechno sjednotit, ale dokážou s tím pracovat a nějakým způsobem jim to funguje. Jak moc je to efektivní, jako na to nemám dost informací, jo? Abych jako mohl říct, že to je úplná blbost, nebo naopak je to super způsob, jak ušetřit. Jo? Takže myslím si, že tady jako máme stejné informace, znamená víme, co se na tom trhu děje, víme, jaký jsou ty trendy, nicméně ne vždycky si můžeme vybrat asi, nebo ti lidé, kteří o tom rozhodují, to, co by opravdu chtěli, protože mají víc svázaný ruce tím, že prostě je to dceřiná společnost nějakého velkého konglomerátu. Stejně tak si myslím, že je tady určitý zpoždění. Jo? To znamená, fajn, jo. Ještě před několika lety jsme teda to kopírovali z toho Power BI on-premu do toho Excelu, zatímco teda v té Kanadě už to kopírovali z toho cloudu do toho Excelu. Takže tohleto zpoždění tady pořád trochu je, takže když se podíváme na to třeba, jaký bankovní domy dneska jsou na cloudu, tak není jich tolik, zatímco
prostě ve Spojených státech a v Kanadě je velká většina těch bank, jako už to první kolo té cloudifikace má za sebou. Jo? Nemyslím si, že by to bylo, nebo že bychom mohli říct, že to je špatně. Jo? Ne, prostě je to jinak. Jo? A to sebou prostě nese ty určitý výzvy, že naopak ty banky nebo ty pojišťovny tady u nás se vyhnou takovým těm prvním nemocem, jo, který měly ty banky, které to šly jako úplně první a teďka ne všechno fungovalo, nikdo v tom neuměl dobře pracovat. Jo, tak to už máme za sebou a můžeme z toho těžit. Jo. Takže tohle to si myslím, že je jeden z těch rozdílů a to, jak se to projevuje, je právě té rychlosti té adopce a i v tom, jak vlastně ty společnosti na to přechází s trošku jinou jako představou nebo s trošku jinýma očekáváníma, než se děje v té Severní Americe. Děkuju. Tak pojďme ke slonu v místnosti. Tak co AI, Gen AI, ChatGPT, zatímco jsi byl v Kanadě, tak tady vznikla nová nebo byla uvedena nová technologie. Jak zasáhla do konzultačně implementačního biznesu Profinitu? Když se podívám rok 2021, půjdeš k vám do baráku a díváš se, co lidi dělají, jak to dělají a co dělají a jak to prodáváte versus rok 2025 ještě s tím jako bonusem MDox a globálního trhu a telko společností, tenhle jako nová zkušenost, nový potenciál. Tak jak velké to, co zůstalo stejný, jaký principy se nezměnily ani tady s novým internetem nebo novým ohněm a co zůstalo úplně stejné a co se teda změnilo úplně, protože to zpřeházelo karty. Tak já bych si myslel, že ta první věc je, že tato změna nebo tato příležitost se vlastně najednou objevila všude stejně. Jo? Není to tak, že teďka najednou prostě jako internet, tam spojím pár vysokých škol a najednou se začnou jako vyměňovat ty informace. Prostě díky globální síti to máme jako všude stejně. Jo? Takže byla to velká změna i v Kanadě. Jo? Takže prostě tam kolegové, kteří se tomu věnovali jako od začátku, tak se s tím hráli, že teďka přesně dokumentovali takový ty první úspěchy typu, jo, jasně nechal jsem si tady vypsat, co to bylo, 10 největších jako spisovatelů kanadských a jejich nejlepší knihy, které píšou francouzsky, že, a jsou z Quebecu a teďka to rozebírali a říkají výborně, mám tady seznam 10, 5 z nich neexistuje, těch zbylých 5 je kombinace jména režiséra a spisovatele a je jako z výčtu děl jedno jediný, který tam je napsaný, je opravdu kniha, no zbytek je vymyšlený. Jo? Takže už jsme se posunuli dál, ale jakoby ta důvěra, jo, a možná naopak taková ta přirozená nedůvěra v ty nové věci je všude stejná. Jo, takže to je určitě něco, co zůstává a co tu s náma ještě dlouho bude. Jo. A já bych to přirovnal k tomu, jasně, když jsme dělali datové sklady v Africe, tak jsme řekli, tady máte data, které prostě jsou vyčištěný, můžete jim věřit. No a na druhé straně stolu, že sedí člověk, který to dělá celý život a říká, ale já mám jiný čísla, já vidím jiný čísla. Říkám, no tak se pojďme pobavit, jak jste se k těm číslům dostal, že rozklíčujeme to, vysvětlíme si to. A říká, no ale ne, já tady mám sešit, který mám na svém stole a tam já si to zapisuju ručně. No, tak to se asi nepotkáme, že jo. A tohle je jako možná podobný v tom, že pokud pracuješ s těma modelama, tak máš ten výsledek, jo, ten sešit, ale jako to, co je zatím, je takový jako v obláčku, jo, nemůžeš, on ti to možná zkusí vysvětlit, tak je otázka, jestli to pochopíme, jo, jakým způsobem k tomu došel, takže musíš tomu buď to věřit, nebo mít způsob, jak to jako vyzkoušet, jo, a to je to, co si myslím, že teďka hodně rezonuje, jo, že jasně, máme tady nástroj, máme tady prostě AI, máme tady Gen AI, jo, a teď co s tím, jo, máme tady jakoby ten pohled těch manažerů, on dost často, který říkají, no výborně, četl jsem, že to umí všechno, vyhoďte všechny juniory, že nainstalujte tohle, ono to půjde samo a pak je tam jako ten střed s tou realitou, který někdy je bolestný. Jo. Stejně tak, a měli jsme, že tyhle ty buzzwords, že měli jsme tady velký data, že jo, takhle velký, větší, jo, vlastně jak si manažer řekne, tak teďka tady máme jako AI, jo. Je AI odpověď na všechny problémy v datovém světě? No rozhodně ne. Jo. O tom mě nikdo nepřesvědčí. Může to pomoct některé věci vyřešit, může to zrychlit některé procesy, ale rozhodně to nevyřeší všechny problémy. Jo. Prostě
Stejně tak, a zase se vracíme k těm manažerským pohledům, jo, já nemůžu si říct, dobře, doteďka jsme to nějak pytlíkovali s Excelama a s datovými skladama, který mají různou kvalitu, no nikdo je nepoužívá, protože ty data jsou úplně k ničemu, ale teď mám AI a to dám tady vedle a to mě spasí. Jo. Takhle to prostě nefunguje a naštěstí už i jako ten management si to uvědomuje, že já můžu mít AI, ale pod ním musím mít kvalitní data. A na konci dne je to o těch datách, který do toho modelu dám, abych měl ten kvalitní výstup. Jo? A pokud já nemám kvalitní data, nemůžu jako počítat s tím, že budu mít kvalitní AI. A tím se dostáváme k tomu, že pokud chceš mít kvalitní data, musíš mít takovou tu starou dobrou prostě datovou větev, mít ji v pořádku a ideálně mít jako pod tím metadata, že? Protože ti umožní odemknout potenciál těch dat a tím pádem na to můžeš postavit AI, který začne něco dělat a bude fungovat a lidi mu budou věřit. A jsme u té důvěry a u toho change managementu a to je dneska hrozně důležitý, protože jakmile prostě ty těm nedůvěřivým uživatelům nebo i těm vývojářům, který potenciálně jsou v té nejistotě, jo, že teďka teda všichni říkají, že prostě vývoj skončil, že prostě tam to AI a mám hotovo, jo, nepotřebuju vývojáře, no tak jako je tam ten pocit té nejistoty, jo, možná i nějakého existenciálního strachu a teď mám řešení, které teda zkusím použít a mám pod tím blbý data, něco do toho dám, vyhodí mi to odpověď, která nefunguje a tím jsem skončil. Jo, prostě celý to zahodím, řeknu, nefunguje to, nebudu to používat a to je škoda. Jo, a je to škoda nejenom pro toho člověka, který tohleto rozhodnutí udělá, protože se tím zavírá dveře k nějakým možnostem, ale je to škoda i pro tu společnost. Jo, protože prostě pokud ta firma nedokáže zvládnout ten přechod a to zapojení, tak jako ztrácí ten přínos, který to může mít pro celou tu firmu. Jo. A teďka pominu to, jestli opravdu je to takový to opravický AI nebo Gen AI, ale je to prostě něco novýho, nový zvířátko, jo, který prostě přichází a musíme se s ním naučit fungovat. Jo. To, co se mění, je za mě jakoby takový to klasický kódování. Jo. Ve spoustě firem už dneska máš nějakou verzi Copilota, která je teda odstíněná od toho, aby jako ty prompty nějakou pouštějí, že jo, tu firmu zůstávají tam, takže nemusíš mít strach z toho to používat. A je to o tom tomu dát nějaký mantinely a je to o tom ty lidi naučit s tím pracovat. Ale pořád si myslím, a možná, že jako za pár let si řekneme, že to je zcela chybná úvaha, jo, že pokud tomu rozumíš, pokud víš, co potom ChatGPT nebo Copilotu nebo prostě jakýmukoliv modelu chceš, jo, tak se ti s tím bude pracovat líp, než když mu řekneš, hele, spoj mi tyhle ty dvě tabulky, potřebuji ten výsledek a nemám nejmenší ponětí o tom, jakože teda vyplivne mi kód, který funguje, ale nejsem schopen si to v tom přečíst. Jo. A dobře, jo, teďka v rámci MDocs máme celý týmy agentů, jo, že máš jednoho, který to analyzuje, druhý, který to vyvine, třetí, který to otestuje a čtvrtýho, který ti to vysvětlí. Jo, takže tohle to je možná ta cesta, jo, která to jako prostě budeš mít celý tým těch agentů, který se o to postarají, ale pořád si myslím, že je pro tebe, jako pro toho uživatele, mnohem lepší, když dokážeš sám se svým rozumem jako pochopit, co on dělá, než když se spolehneš na to, že ti řekne, ne, to je přesně to, co potřebuješ. Jo, to je přesně ono. Myslím si, že tam ještě nejsme a že to bude chvilku trvat a do té doby se ukáže, jak moc, že přesně, jo, jako témata typu vibe coding a podobně, jak moc je to použitelný v reálném světě, ve kterém máš prostě bordel v datech, nejasný procesy, spoustu znalostí je v hlavách lidí, ne na papíře, ne v dokumentaci a teďka do toho chceš jako zapojit AI. No. Když to rozklíču, takže první na úrovni jakoby týmu a vývoje u vás, tak tlačíte copiloty, tlačíte jako pomocníky, augmented programming. Je to pro vás nějaký trend, kterým jdete a na druhou stranu pořád ta práce zůstává jako z velké části stejná a tohle je jenom zrychlení. Máme to k dispozici, nicméně v některém, pokud je to možný, tak jdeme ještě trochu jiným směrem. Když se bavíme čistě třeba o vývoji, tak my říkáme, hele, dobrý, fajn, metadata-driven vývoj. Jo? To znamená, mám šablony, které prostě mi generují kód a teďka do toho dávám ty metadata a snažím se to automatizovat. To znamená, já neříkám, že o tomu Copilotu, hele, tady mám tyhle ty tabulky, mám dělat takovou operaci, napiš mi ten kód. Jo?
je to něco, co se používá, co funguje a máme možnost to zkoušet. Jo. Teďka testujou se právě možnosti využívat ty týmy těch agentů, jo, ale to je, tam ještě řešíme na to, že jsme v rodině MDocs jako krátce, takže některé ty prostupy ještě nejsou úplně 100%, ale snažíme se spíš jít tou cestou jako té automatizace. Jo. To znamená vůbec rozumět. Je jedno, jestli je to AI, důležitý je, jestli ta část procesu je odbavena kvalitně a rychleji. Přesně, jo, jakoby je mi jedno, jestli mi to vygeneruje stroječek, který prostě tady používáme posledních 7 let, jo, a je to jednoduchý pravidlový udělátko, kde si vybereš jako jednu z těch možností a ti to vyplivne a vygeneruje ti ten kód, se kterým ty potom pracuješ, jo, zkontroluješ si ho, otestuješ a tak dál, a nebo jestli řeknu jako ChatGPT nebo Copilotu, hele, tohleto potřebuju, tohleto mi vyplivni, jo. Stejně musíš mít proces, jak to otestovat. Jo. Takže tohleto zůstává stejný a pořád věříme, že je přínosný pro ty lidi opravdu rozumět tomu, co ti to vyplivne. Jo. Protože, a zase, jo, už je to nějaký rok zpátky, ale měsíc. Když já jsem si s tím hrál, tak bylo to třeba super, potřeboval jsem dělat nějaký rekurzivní select, jo, který jsem kdysi dávno uměl napsat a bylo to, jako stálo mě to hodně sil, už to nepamatuju. Ale věděl jsem zhruba, jakou to má mít strukturu a řekl jsem mu, hele, potřebuju, tohle jsou ty objekty, potřebuju, aby to dělalo tohle. A teďka mi to vyplivlo skript, který jsem viděl, fajn, taková ta metoda, že ho pozorem a vidím, že jo, podívám se, jak to vypadá, vypadalo to slušně, seběhlo to, dobrý. Fajn, dokonce to dávalo i ty výsledky, které jsem očekával. No ale pak jsem mu řekl, já potřebuju udělat nějakou změnu, nějakou podmínku přidat a ten kód, který já bych jako pracoval tak, že bych k tomu prostě připojil další nějaký subselect nebo něco takového, tak to, co mi vyplivnulo, bylo úplně jiný, jo, ale jako totálně jiný kód, který já jsem nebyl jako schopen sledovat, co vlastně on mi tam změnil. Protože předtím to fungovalo, já jsem prostě chtěl jenom něco málo přilepit, ale on to pochopil tak, že to celý úplně předělal a to byl ten moment, kdy mě ztratil, jo? Protože už to nefungovalo a já jsem nebyl schopen to debugovat. A i když jsem mu jakoby dával tu zpětnou vazbu, říkám, hele, tohle to nefunguje, tak se to zhoršovalo a možná to bylo těma halucinacema, protože začal přidávat sloupce, které tam nebyly, jo? A takovýhle věci, takže pořád prostě si myslím, že tomu samozřejmě nejde slepě věřit a ta zkušenost těch lidí, jo, kterou prostě mají díky tomu, že to programovali xkrát a viděli spoustu těch věcí, tak je pořád jako hrozně cenná. Jo. A jasně, prostě seniorem se člověk nestane tím, že si budu povídat jako s ChatGPT. Jo. Musím si ten kód napsat, musím si to vyzkoušet a musím mít ideálně vedle sebe někoho, koho se můžu zeptat. Jo. Některé z těch věcí můžeme řešit jako kopilotama a podobně, ale pořád si myslím, že to není tak efektivní a že to není všespasující jako ta diskuze s těma lidma, to, že prostě se můžu zeptat a mám někoho, kdo mi to ukáže. Jo. Na něco super, podpůrná věc, výborný. Mně se i líbilo, já myslím, že to takhle popisuje Gartner nebo Forrester, který říká, hele jo, jasně, pokud zavádíte AI, tak je to taková ta obranná strategie. Jo. Nejdřív to dejte tam, kde vám to už dneska skvěle funguje, jo, ten proces je totálně vyčištěný, není tam žádný prostor pro chybu a začněte ty malinký kousíčky, které tam jsou, automatizovat, jo, protože máte to totálně pod kontrolou a nemůže se stát, že najednou ty výsledky budou natolik odlišný, že by to nikdo neuhlídal, protože už to všichni znají, všichni tomu rozumí. Jo. A tohle to si myslím, že je ta správná strategie, protože možná má jakoby malý přínosy, ale nenabourá ti důvěru těch lidí a naopak je to ujistí v tom, že hele, ono to funguje. Když to budeme správně používat, jo, jako ten oheň, tak nám to může dobře sloužit, ale když to pustím do toho, aby mi to začalo něco rozhodovat, tak taky může skončit velkým průserem. No, tak ty jsi mi teď nahrál na otázku na ty juniory, protože zase vnímám Profinit jako jednu z mála českých firm, co uměla s juniory pracovat, co měla propozici a vůbec nabírala juniory, protože jinak ty menší firmy, produktové firmy, hrozně často medior a starší, že vlastně nemají procesy a neumí se věnovat těm juniorům a neumí, jsou většinou v takové krizi, co se týče kapacit, že vzít čas seniora, aby se věnoval juniorů, tak vlastně jim nefunguje. Tak co junioři v dnešní éře AI, právě se říká, že ne, OK,
programátoři nepřijdou o práci, ti seniori budou mít vždycky, jako jsou software inženýři, nejsou to kodéři, tak sice tady budeme mít automatický kodéry, no ale co první musí být kodéry, aby se stali jako programátory, software inženýry, architekty. Tak jak tohle vnímáš, jak k tomuhle přistupujete? Já jsem v tomhle tomu jako skeptik, jo. Znamená, a možná je to jako charakterová vada, jo, takový to, že teďka se to přijde a hned se to všechno změní a bude to super a bude to dokonalý. Mám o tom své pochybnosti. Dost často se mýlím, jo, výjimečně mám pravdu. Jo. Uvidíme, jo, k těm vysokým školám, to je pravda. Já jsem sám byl překvapený, kolik kolegů vlastně ještě učí, jo, jakože prostě máme přednášky, že máme poměrně úzkou spolupráci hlavně s technickými univerzitama a vedeme, že diplomové práce a podobně. Takže to nám určitě jakoby umožňuje se i s těma lidma bavit a pořád, jako říkáme, hele, ten junior prostě potřebuje mít tu příležitost, aby se mohl stát tím seniorem. Jo? A jak jsme se bavili, je to jedině skrz tu práci jako takovou, může se to zrychlit. Jo? Jsem přesvědčený o tom, že právě ty různý jako asistenti a podobně jim umožní třeba ten jakoby cyklus z toho, jak prostě se stáváš jako tím seniorem, jak nabíráš ty zkušenosti, že to bude rychlejší, jo? Ale pořád si myslím, že to jako nejde kompletně přeskočit. Jo? Takže jak jsi se ptal, jak my pracujeme s juniory, tak mohl bych tady říkat, jak je to všechno dokonalý, jo? Jak prostě máme, jako, tak to není. Jo? Jako vždycky tam jsou rezervy, vždycky je co zlepšovat a shodou okolností je to jeden z mých úkolů, jo? Jak vlastně ten proces vylepšit tak, aby opravdu dával těm lidem to, co potřebujou a aby jim vytvořil ty podmínky nejenom pro ty juniory, ale hlavně pro ty seniory, aby vlastně měli možnost se i těm juniorům věnovat. Jo? A není to jednoduchý, protože je potřeba to vnímat i z pohledu té firmy, že to je prostě investice. Jo? Že to je drahý, no? Je to drahý, jo? Je to drahý, ale já jsem přesvědčený o tom a bojuju za to, že to má smysl, že se to vyplatí. Jo? Protože prostě ta firma jako neskončí i za rok a rozejdeme se, protože to už máme hotovo. Ne, ta firma prostě tady je s nějakou vizí prostě na x let dopředu a rozhodně se nepočítá s tím, že by se něco někde mělo ukončit. Ne, naopak, že jo, chce růst, potřebujeme ty lidi, protože nejenom kvůli AI, najednou ten trh je mnohem bohatší. Že jo? Dřív to bylo o tom, že datové řešení si mohly dovolit jenom ty největší firmy. Dneska skrz ten tlak na tu cenu a konkurenci najednou prostě, že jo, i cirkusáci můžou mít datový sklad. Úplně jsem na něm myslel. Takže najednou je to vlastně mnohem zajímavější. Jo? Ty práce je potenciálně víc a je to o tom to umět jako správně uchopit. A to neuděláš jenom prostě s týmem expertů. Jo? Je mnohem efektivnější, že tam mít tu pyramidu, protože zase ty junioři mají lepší podmínky pro to se naučit právě tu doménovou znalost. Jo? To znamená, ano, já mám tady ten základ tady toho vývoje, softwarové inženýrství a tak dál. Naučím se to, jak to funguje. Aha, a hele, a můj první projekt je tady u Cirkusáku. Výborně, protože najednou mě to hrozně baví a stanu se expertem na data jako akrobatu a podobně, protože to má prostě svoje specifika a jsem schopen se s tím klientem bavit mnohem detailněji o mnohem komplexnějších věcech než ten senior, který má dokonalý přehled o těch datech, ale už je pro něj obtížnější a možná ani nemá tu chuť jako tolik pronikat do té komplexity, která se skrývá v té dané doméně. Jo, takže tady je ten moment, kdy to podle mě je ten win-win. Jo. Prostě ten člověk, který začíná se jakoby pohybovat v notovém světě a má nějaký ty základy, tak pro něj je to způsob, jak se toho naučit víc a jak objevit prostě něco, co ho může bavit. Jo? A pro ty seniory je to možnost, jak to předat a jako ty věci, které mě tady nebaví, tak přehodit na toho juniora, protože je v tom dobré a vlastně se v tom může realizovat. Mně to přijde jako výhodný díl. Jo, pro mě taky nekončí svět s příchodem ChatGPT a velkých jazykových modelů. Vidím tam, že s jídlem roste chuť, no, že se ten počet problémů, které můžeme řešit, tak se rozrostl a beru to jako další abstrakci možná. Na to bych se tě chtěl zeptat. Protože, jak jsi říkal, máte už velmi dlouho od samotného začátku Profinitu nějaký základy a zásady softwarového vývoje.
tak pro mě je to další krok k té abstrakci. Jo, tak kolik lidí, kteří jsou skvělí softwaroví inženýři, dneska umí řadiče a prostě jako tu úplně, nebo hardware, jako chápe, jak se data zapisují na disk a vůbec to řeší nebo optimalizují, pro kolik use caseů to potřebujeme. A pořád jdeme do jako abstraktnějších a abstraktnějších, že už dneska máme nejenom jazyky, ale máme frameworky, nejenom do toho letí Copilot, tak je dobrý to chápat, ale zase můžu být úplně skvělý, elitní webový programátor a nikdy jsem si nemusel šáhnout na C++. Jo, rozumím tomu, co říkáš. No. Je to takový to, zvětšuje se nám ten black box. Jo? Mám věci, které prostě považuji za daný, za to, že fungují a tudíž se jimi nemusím zabývat. Jo? Má to svoje kouzlo v té abstrakci, že teda se soustředím na to nad tím, jo, a ten black box přesně, jo, jako kdo dneska ví, jak fungují, jak se posílají pakety přes internet, jo, kolik je tam těch řídících bitů a já nevím co všechno, jo, já jsem to nikdy pořádně neuměl a rozhodně nemám ambice se to naučit, ale pořád si myslím, že je důležitý, aby někde byl někdo, kdo tomu aspoň trochu rozumí, jo, protože když se něco rozbije, no tak pak je to problém, jo, a myslím si, že i v těch firmách by to tak mělo být, že teda nemyslím si, že skončí prostě IT, jo. Prostě fajn, dobře, mám tady AI, já nevím co všechno a něco outsourcuju, ale pořád potřebuju někde mít ten zdroj těch informací, abych byl schopen to opravit, až se to pokazí. A ono se to vždycky si najde něco, co se pokazí, jo. Jako, a i kdyby ne, tak je důležitý na to být připravený. Jeden extrém, že jo, to jsou nějaký ministerstva, že jo, který mají pořád to oddělení těch psacích strojů, jo. Tak to je jako jeden extrém, ale jako... Tak ve finančních institucích tam někdo... Tužka papír. Nebo jo, tužka papír, já jsem myslel jako Kobol. Jo, tak jako to je výhodný biznes dneska umět Kobol, jo, ale to je právě ta migrace těch legacy systémů, ale jako tam je to nebezpečí je v tom, že prostě tím, jak jako se to stává tou magií, jo, protože ta něco to dělá a ty nevíš co a musíš tomu věřit, tak jako... je to zjednodušení, který má výhody, ale i nevýhody. A pro mě ta nevýhoda je, že prostě nevíš, jaký jsou ty principy, na základě kterých to funguje a tím pádem nemůžeš jako spolehlivě předjímat, co se stane a jak to jakoby zafunguje, když něco. Jo? Ne vždycky to je potřeba, ale typický příklad je Qualify, jo? Jako to je takový ten průbířský kámen, kdy ve stejném dobrém SQLku jako poznáš jako ty opravdu začátečníky, jo? A ty, kteří už jako něco mají naprogramováno. Jo? Že prostě víš, že když píšeš Qualify, tak to musíš mít deterministicky určený, jinak ti to hází náhodný čísla. A tohle to je o tom, pokud já nevím, jak ten black box funguje, a teďka za black boxem si můžeme představit AI, a jestli náhodou tam jako nemá v sobě to Qualify a já mu dávám blbý vstupy, na základě kterých on mi hodí shodou okolností dobrý výsledky, ale když já změním ty vstupy, no tak ty výsledky najednou můžou být špatný a já to nepoznám, protože už mu věřím a nemám způsob, jak rozklíčovat to, co je vevnitř, že tomu nerozumím. Jo, to je případ toho juniora, který si nikdy Qualify nenapsal a nenapadne ho, že tam to riziko je a máme jenom ten vstup a ten výstup. Jo, a jasně, může být argumentace, že teda mám toho agenta, který mi to vyvine a teďka na to budu mít ty testovací agenty a celý ten tým, který mě přesvědčí o tom, že to je dobře. Na druhou stranu, to máme na hrnečkách napsaný, jo, že snažit se vylepšit kvalitu kódu tím, že budeme víc testovat, jo, to je stejný, jako si myslet, že zhubneš tím, že se budeš víc vážit. Jo. Neřeší to tu podstatu, jo, a ty musíš mít to know-how a tu znalost na to, abys byl schopen dát tu správnou zpětnou vazbu a říct, hele, tohle je blbě. Jo, tohle to nefunguje a ten stroj si to opraví. Jo, ten jazykový model se to dokáže naučit a dokáže se tomu nějak vyhnout, ale musí dostat tu zpětnou vazbu. A jasně, tu zpětnou vazbu může dostat v rámci toho cyklu po 10 000 kol testování, ale ani to ti nezaručí, že zrovna narazíš na ten případ, to nebude fungovat, protože tam je strukturální problém. A narazíš na to, až v produkci ti to prostě celý spadne a nikdo nebude vědět proč a stejně tam bude muset jít někdo, kdo to bude analyzovat a dobře, možná to bude další agent, který to najde, ale vyplatí se to, stojí to za to riziko? Dneska si myslím, že ne. Možná, že dojdem k tomu, že za pár let už to bude tak jako jednoduchý, že se to vyplatí, ale pořád si myslím, že ten člověk, který tomu rozumí, se v tomhletom jako automatizovaném světě stejně nestratí. Jo. Takže
Z tvého pohledu a z pohledu Profinitu se pro juniory zase tak jako vlastně mají víc možností s Amdocsem a tak ta příležitost je velká a mnohem větší. AI může pomoct, ale ten jako core princip toho se učit, osahat si to a dostat se k reálným projektům a vlastně chápat, co mi generuje AI, tak to tam zůstává a to během následujícího roku, 2 podle tebe nezmizne. Já si myslím, že to nezmizí. Asi se budou zvyšovat ty nároky. Jo? To znamená, ano, dobře, dělám datařinu, ale potřebuji aspoň základním způsobem chápat, jak funguje jazykový model, jo? Jak funguje AI, protože s ním budu přicházet do styku, ať už jako s nějakým rádcem, pomocníčkem, anebo budu pracovat na řešeních, jehož data nebo výstupy někde budou asi vstupovat do AI. Jo? A musím rozumět těm principům, abych byl schopen jako líp dělat svoji práci. Ale hele, to je stejný jako takový ty kapesní překladače. Jo? Takový to jasně, není potřeba se učit cizí jazyky, že? Protože prostě do toho řekneš a v reálném čase ti to odpoví v jakýmkoliv jazyce. Nemám úplně pocit, že by to jako znamenalo krach pro jazykové školy, jo? A dobrý, můžeme jít ad absurdum, jo? Prostě to, že se ty věci učíš, tak nějakým způsobem se rozvíjíš mozek a tak dále. Ale to nechme stranou, prostě ano, za mě, a možná jako mě budoucnost to jako se ukáže, že jsem neměl pravdu, nejsem přesvědčený o tom a nevěřím tomu, že junioři a jakoby programování teďka zaniká, protože nastupuje AI. Jo? Nevěřím tomu. Jo, myslím si, že máme ještě hodně práce, co dělat a lepší lopaty se budou jenom hodit. Jo, ne, určitě. No tak nejhorším, já se vrátím k hokeji na profesionální úrovni a uvidíme. Jezdit s rombou. to by musely být i velký pokroky v robotice. No, když půjdu o úroveň výš ještě, tak co to znamená pro ty vaše kompetence? AI, Data Science, Machine Learning, jedna, data, cloud, legacy, software engineering. Tak zase moje laické chápání je, že se to díky Gen AI vlastně hrozně propisuje, prolíná, že jsou si ty obory blíž než kdy předtím. Je to tak. Zatímco dřív jsme byli v situaci, že na tu nabídku nebo na tu poptávku jsme dávali nabídku dohromady v rámci té jedné kompetence. Jo, tak dneska už to je o tom, že tam vždycky jsou 2-3 kompetence, které prostě dohromady to musí vymyslet. Jo, jak ty říkáš, jsou tam přesahy, ty systémy jsou na sebe napojený, není to prostě oddělený, není to snadno definovatelný problém, je to komplexnější a vyžaduje to jakoby větší spolupráci. Do určitý míry konečně mám kolegu, který by říká, konečně došlo na moje slova, jo? Protože on je velkým fanouškem metadat. Jo? A teďka my jako Manta, jak se říkal, budete o tom mluvit, ta je postavená prostě na zájmu o metadata, je to způsob, jak prostě budovat metadatový sklady a sbírat ty metadata. Tak máme k tomu pořád ještě v Profinitu blízko a jsme přesvědčeni o tom a dlouhou dobu jsme to našim klientům ukazovali, že ty nemůžeš naplno využívat ty data, pokud nemáš kvalitní metadata. Jo? A nemyslím tím jenom takový ty pasivní, že sbírám jako tak, kdo k tomu, k čemu přistoupil. Jo? Já si pamatuju, že v bance byl jakoby robot, který kontroloval, to byly klasické podmínky, jo? Ale pokud si prostě spouštěl skripty jako příliš konkrétní, tak to jako hodilo alert a někdo se na to musel koukat. Takže přesně byla instrukce, prosím vás, jakmile si budete jako selektovat tady klientky jako s vyšším věkem než 75 a s větším zůstatkem na účtu než 90 milionů svobodný, hned se to pozná, hned se to najde. Tak to je přesně o tom. Jo? Prostě jako ty metadata, fajn, máš nějaký pasivní, to jsou tyhle ty věci a je to o tom, jak je jako zaktivovat. Jo? Takže jasně Gartner mluví o aktivních metadatech tím, že prostě prediktivně s nimi pracuješ a tak. A to je něco, s čím jako my jsme chodili po tom trhu a říkali, hele, máme řešení, které to umí dělat, jsme na to připravení, pojďme se na to společně podívat. Jo? A často bylo, ale to je takový, jako ty data jsou zajímavější, jo, jako ty metadata, to nemá tu hodnotu a k tomu se dostaneme někdy příště. Jo? No a teď
právě díky AI, a jak by řekl ten můj kolega, konečně došlo jeho slova, najednou i ty velké firmy, které v tomhle tom byly někdy hodně rigidní, si uvědomují, že ty metadata jsou fakt důležitý. Jo? Že přesně bavili jsme se o tom, že máme diversifikaci, nebo jako diversifikační strategii, takže nemám jednoho vendora, mám to rozesetý po víc systémech, v některých případech po víc cloudech na jednom řešení, potřebuju ty metadata, abych byl schopen to celý uřídit, abych věděl, co se mi kde děje, protože nemůžu prostě jít jako od systému k systému a koukat se pod pokličku, jestli náhodou něco tam jako nebublá špatně. Jo? Takže musím mít jedno místo. No a to nás vede, že jsme se toho trochu dotkli, ty data observability, že? Což je zase takový prima termín, který vlastně zjednodušeně říká to, že bys měl vědět, co se tam děje. Jo? A jasně, bez těch metadat nejsi schopen jako spolehlivě říct, co se v tom systému děje. Takže tohle je zase jedna z těch příležitostí, ke kterých se dostáváme díky AI, že jsme připraveni na to vlastně s tímhletím našim klientům pomoct a zároveň jim jako předpřipravit ty metadata s těmi daty proto, aby mohly být vstupem pro to AI. Protože znova prostě AI jako teďka není ten zázračný všelék, jo, který vyrovná rozpočet a vylečí bradavice. Ne, prostě je to super nástroj, který může skvěle fungovat, ale musí mít ty správný vstupy. Tak to nebude. A potřebuje kontext, jako jestli zase z mýho úplně laického, jestli mě AI něco naučila, tak lépe zadávat lidem, protože jsem si uvědomil u chatu GPT, chápu, že nemá můj kontext, že nebyl na té schůzce a tak. U mých kolegů, když byli na té schůzce, tak moje přesvědčení a mylný předpoklad je, že si z ní odnesli dost to samý a ten samý kontext jako já. Tak když zadávám, tak dávám mnohem větší kontext. A to je podle mě to zlato. V těch metadatech vlastně máš ten kontext a máš tu strukturu, máš ten příběh té firmy a těch dat. No. Jo, jako druhý téma, že, který právě se tímhletím taky trochu otevírá, je konceptuální modelování. Jo. To znamená, že prostě vycházíš od těch business procesů a jdeš dolů, protože právě s příchodem AI se najednou děje, nebo taková ta poučka je, chceš to tomu asistentovi jakoby vysvětlit, nebo ho to naučit, dělej to, jako bys to popisoval svýmu juniornímu kolegovi. Jo. No a najednou se setkáváme s tím, že to je přece standard, ne? Tak jako mám popsaný, co mám dělat. No, jako jo, ale vlastně to nikdo nepoužívá, je to starý a když nevím, jak to, tak jdu tady zatím a on mi poradí a když on neví, tak tady byl někdo, kdo to dělal před 5 lety, ale už je na jiný pozici, ale pořád si to pamatuje a najednou vlastně se rozkrývá to, že po technické stránce, jako dobře, někde máš data, metadata v ideálním případě, teďka na to napíchnu AI a teďka chci vysvětlit, co to má dělat. A vlastně v té firmě se nejsou schopni shodnout na tom, co by to jako mělo být a jaká by měla být definice toho procesu, protože to nějak doteď fungovalo a nebylo to potřeba pojmenovat. Že? Protože ta znalost, to know-how sedělo v hlavě těch lidí a teď je potřeba to dát na papír. Jo? A právě že to konceptuální modelování má jakoby pomoct tomu přenést na papír ty business procesy a dále je rozpracovat a pomáhá to tomu vlastně vůbec i v té firmě si opravdu sednout, vydefinovat si, co je co a jak to má fungovat. Někdy to je opravdu překvapující, jak moc ta znalost nebo ty předpoklady jsou odlišný oddělení od oddělení, anebo i prostě v rámci jednoho týmu ty dva lidi se na to koukají úplně jinak, ale nějakým to funguje, ale v okamžiku, kdy to mají naučit AI model, tak to nejde, protože každý mu říká něco jiného. No, když se podíváme o úroveň výš, tak ty si tady v našem rozhovoru říkal, že je rozdíl mezi tím, často je rozdíl mezi tím, co klient požaduje, chce a co doopravdy potřebuje. Tak mám pocit, že v tomhle udělalo AI velkou vlnu a že právě, že lidi, co měli chtít data, tak přišli a data dlouho nechtěli a teď přišlo AI, tak chtějí AI a potřebují data. Jak vnímáš tenhle shift? Říkáš teda, že u těch interních věcí
To není zatím revoluce, je to nějaká evoluce, je to další nástroj, principy zůstávají stejný. Na druhou stranu zase, když jsem mluvil o MDocs, tak jeden z těch motivací k nákupu byla AI vlna a to, že máte tuhle datovou excellence a že o tom můžete rozšířit tu společnou nabídku. Tak jak vnímáš ten trh po ChatGPT a z toho obchodního klientského hlediska? Jo, je to velmi zajímavé to pozorovat. Jo. A my jsme tímhletím už prošli, že? Už tady byla jako big data, jo. Jako všichni prostě chtěli big data jsou budoucnost, jo. A teďka ty manažeři, kteří o tom rozhodovali, na neštěstí ne vždycky o tom mají dost informací, že? Tak chodili, říkají, takhle velký chceme ty data, a ještě větší, a dvakrát, jo. A takovýhle pak přišla agilní metodika, jo. Takže všichni chtěli jako agilní vývoj a zároveň jako ty zadavatelé říkali, tak chceme, abyste to dělali agilně a chcete jim mít projektový plán, cenu, jo, a časový rozpracování, a ty lidi, co tomu rozumí, na to koukali, říkali, něco tam asi bude špatně, jo. Tak teďka tady máme jakoby vlnu AI, jo. A je to určitě správně, protože ty firmy, že se nemůžou dovolit to jakoby zaspat, jo. Jako není to revoluce, ale je to způsob, jak vylepšit ty své služby, jak jako objevit nové možnosti, a byla by chyba to jako úplně opomenout. Jo. Na druhou stranu je to trošku, nebo já to vnímám trošku smutně, protože to jako hází ze stolu ty ostatní témata, které fungovaly velmi dobře a podle mě mají to svoje místo na tom trhu. Jo? A to je přesně machine learning, data science, to nejsou jako mrtvý obory, jo? Který teďka vlastně AI přichází a tohle to končí. Jo? A teďka ale přichází ten klient a chce AI. Jo? A my říkáme, hele, to, co popisuješ, a to se nám reálně stalo, jo? To, co popisuješ, je typická úloha pro data science, který má nad sebou nějaký decision engine. Odpověď byla ne, já chci AI. Jo? OK. Náš zákazník, náš pán, dali jsme ještě jednou na stůl ty varianty, nacenění, všechno. Odpověď byla ne, potřebuji AI, protože manažerský rozhodnutí na prezentaci. Udělalo se AI, stálo to, já nevím, jednou tolik, než to jiný řešení, a na neštěstí ten tým neměl dostatečnou maturitu na to, aby ten modul provozoval. Protože jste to nikdy nedělali, teďka se to vyvinulo, bylo to poměrně komplexní řešení, předalo se to klientovi, do půl roku se to vypnulo. Jo, takže teďka tam přicházíme znovu, říkáme, hele, pojďte, nejdřív musíte vybudovat tu kapabilitu, že jo, pak můžete zkusit něco takového, a mezi tím pojďte používat tady starou dobrou data science, protože plně pokryje tady 85-90% toho, co potřebujete, a ty extrémy, to si jakoby pořešíte ručně, jo, protože těch je tak málo, že se to nevyplatí prostě pokryvat. Takže tohle to je jakoby ta smutná zkušenost, kdy prostě přebíje jako ta horečka okolo toho AI, to racionální uvažování. Jo. A to je jeden příklad, a druhý příklad, to je takový ten marketing. Jo. Já mám poptávku po AI, no takže začnu všude dávat to AI. Jo. Takže i u nás, když my máme datovou kompetenci a pořád máme datový sklady nebo datové řešení, pořád to jsou slovíčka, kterým rozumíme, a s kolegy z MDocs jsme párovali ty služby na sebe, abychom jako věděli, s kým se bavit v určitých tématech, a já jsem to procházel a vidím tam, jako nemůžu najít datový sklady, jo, nebo datový řešení, nebo prostě nějakou datařinu klasickou, ale vidím tam AI ready data. Říkám, a co to je tohle? To je jako nějaká příprava pro model. Říkám, ne, to marketing přemenoval klasický datový sklady, protože tam musí být AI, jinak to jako nefunguje dobře u klientů. Takže jasně, v rámci Ameriky máme AI ready data, ale rozumíme tomu, že to je klasická datařina. A je to takový, já si myslím, že tohleto za chvilku bude zase pryč, jo, že to je taková ta vlna, jo, jasně, všechno musí být AI, prostě, jo. Jako bylo digitální. Jo, nebo Bluetooth, jo, jako všude dáme Bluetooth, to bude lepší, jo, jako, tak to je jako hodně podobný. A tohle ta vlna, jako to směje z toho písku, prostě další vlna, a myslím si, že s tím zůstane jasně AI, Gen AI, jazykový moduly, agenti, asistenti a tak dále, to se ustálí, a zase se vrátíme zpátky k tomu, že teda nepotřebuju mít AI ready data, ale musím mít kvalitní data, které jsou a sedějí pod tím modelem. Jo. Mě třeba, a myslím si, že okolo toho nebyla takový buzz nebo takový šílenství, to byly ty široký data, jo, nebo wide data, jak se označuje, že prostě
nepotřebuju mít jako spoustu věcí o jako jedné dimenzi, ale naopak pojďme se sbírat to mnohem širší dimenzi, abychom si udělali ten celnější obrázek. A to si myslím, že shodou okolností je dneska mnohem důležitější pro to AI, než jako mít jako tu dlouhou historii. No, ale to asi pak záleží jako účel od účelu. No. Ale vnímám to spíš negativně, protože těch vln jsem několik už zažil a je to o tom, že to jako zbytečně strhává pozornost na jednu věc a ty ostatní, který prostě pořád jsou funkční a tak najednou jsou upozaděný a nikdo se o nich nechce bavit, protože to jako není trendy. Jo. Takže my držíme ten narrativ, že teda pořád máme data science, pořád máme machine learning, nemáme jenom AI a jsme přesvědčení o tom, že tyhle ty věci budou pořád potřeba, jo, že to teďka neskončí. No, já to oceňuji. Mám pocit, že v tom je zase rozdíl mezi tady postsovětskou, respektive středoevropskou, respektive českou mentalitou. Naopak jako pojmenovávat věci tak, jak jsou, versus tou západní, hodně boostovat tu komunikaci a všechno je awesome, i když to ještě nemáme. Takže to je zase, je potřeba tam najít nějakou tu aviváž. Co by mě ale zajímalo je, jak se na tom díváš, ty si několikrát citoval Gartnera, Forrestera, tak jak se díváš na jejich práci, protože podle mě je to jako taky dobrý sluha, špatný pán, v tom, že zrovna Gartner bude tlačit AI nejvíc, rozhodně tlačil hodně big data, tak jak moc je to nástroj, jak se orientovat v tom enterprise globálním prostoru a technologickém a jak moc vlastně na to potřebuješ zareagovat, protože tady někdo zpívá písničku, ale dělat si to svoje je důležitý. Mm-hmm. No, předtím bych řekl, že jako obdivuju ten business model, který vytvořili. To je prostě jako, obě strany platí. Jako fascinující. Jo. Opravdu tohleto jako je vyvážený zlatem a myslím si, že jim to funguje úžasně. Muselo to stát jako spoustu úsilí, ale dotlačili to tam, kde jsou. A jakoby ty lidi, kteří pro ně pracují, ty analytici a tak, to nejsou hloupí lidi. Jo? Takže to, co oni říkají, nebo to, jak popisují ty technologie, to mi přijde super. Jo? Máme to štěstí, že máme tu možnost jako s nima konzultovat, ať už s Forresterem nebo s Gartnerem, máme možnost se dívat na ty materiály. Jo? Některý z nich jsou velmi zajímavý, se spoustu z nich jako souhlasíme nebo je nějak dál rozvíjíme a používáme některé ty postupy. Ale to se bavíme o takových těch jako, jak to říct, tvrdých věcech. Jo? Prostě mám nějaký framework, mám nějaký koncept, mám nějaký blueprint, který vychází z nějaké zkušenosti. Dobře, naše zkušenost je trošku jiná, jsem schopen ho adaptovat. Jo? To je jedna část jejich práce a těch služeb, které poskytují. Ta druhá část se týká jako toho naslouchání. Jo? A to je, tam si myslím, že to je jako zase metodicky to mají velice dobře podchycený. Jo? Věřím, jsem přesvědčený o tom, že ať už od behaviorálních psychologů přes statistiky, jo? Že ty dotazníky, jejich jako respondenty jsme taky, jo? Protože odpovídáme na nějaký ty studie a rešerše, které oni dělají, takže to mají dobře podchycený. Nicméně pořád ve mně takový ten malý čelíček říká, hele, to je takový to, jak se jako to přání stává skutkem, jo. To znamená, spousta těch trendů, které oni popisují, je na základě rozhovorů s těma decision makerama, jo. Takže ano, obejdu tady 120 globálních jako CIO a teďka na základě toho, co mi říkají, tvrdím, že to je ten trend, jo. A teďka dobře, jo, proč to říkají ty CIO? Protože to slyšeli jeden od druhého, nebo protože si to někde přečetli a teďka je to takový to sebe naplňující se proroctví, jo. Mluvím o tom a vidím, že o tom mluví ty ostatní, takže to vlastně asi teda budu dělat, že to budou dělat ty ostatní, ale potřebuju to reálně, jo, nebo je tam opravdu ten reálný základ? To si myslím, že někdy jako je, že to je potřeba brát s rezervou, jo? Nebo nejsem tak dogmatický, abych tomu jako 100% věřil. Jo? Takže ano, mluví se o AI, mluví se teďka o těch kvadrantech, že kam všude se to cpe, jak to roste. Uvidíme s odstupem, jak moc se trefili. Určitě jim vyjde to, že prostě to bude růst a že to bude prostupovat do víc a víc sektorů a do víc a víc činností. Ale tím bych to asi ukončil, jo? Prostě
spousta těch rešerší je na základě toho, co si kdo myslí a co kdo říká a v tom množství, že oni se snaží jako skryt ty individuální motivace, jo, ale myslím si, že to ne vždycky zabere a tím pádem, že to není úplně čistě, že tam je ten nějaký zkreslující faktor. Jo, a jako vždycky, když se někoho ptáš a on se sebe reportuje, tak i to je zkreslené, tak tam já to vidím a pro mě je to marketing, nemyšleno jako komunikace, jako jen ta propagace, ale marketing jako jak vypadá trh, že to, co je na nich unikátní, je ten insight a zase vlastně, že to je nějaká sumarizovaná toho, co ti lidi chtějí. Ne, možná ne to, co potřebují, ale rozhodně to, co chtějí. Takže zase asi tam nebudou datové sklady, ale budou tam AI ready data. Je to tak. Zase, co nás těší je, takže tam teďka hodně rezonují ty metadata v těch jejich zprávách, takže to je určitě příležitost. Ale je to, jak ty říkáš, jo, prostě to přání se stává skutečností a objeví se to v těch slidech a samo se to živí, jo, takže je potřeba to brát s rezervou. No, a v tomhle kontextu mám ještě jednu otázku a to zase, co mám pocit, že na čem Profinit vyrostl, a ty si toho příkladem, je propojení toho konzultačního know-how, toho jako analytického velká čtyřka, když vezmu jako tu konkurenci na jedné straně, a na druhé straně ta jako špinavý ruce, vyhrnutý rukávy, ta implementační end-to-end. Takže to je ten princip, na kterém Profinit vyrostl a díky kterému se mu daří, že jste schopni být parťákem v caseu strategie, tak parťákem v caseu prostě implementace do nějakého legacy velmi konkrétního řešení. Myslíš si, že tohle se bude měnit s AI, že právě typicky se mluví o tom, že budou potřeba víc produkťáci? Že díky tomu, že AI odemkne implementaci nebo delivery, že vlastně najednou si schopný rychleji a větší celky dodávat a o to důležitější bude ten kontext a určit, co dodávat a chápat to, tak o tom se mluví třeba, že poměr produkťáků versus vývojářů tak bude růst ve prospěch produkťáků. Co za tebe tak konzultační, jako ve chvíli, kdy se odemyká vývoj a možnost, tak neznamená to, že z vás budou čím dál tím víc konzultanti, protože víc a víc těch řešení bude komunitizovaných? To je zajímavá otázka. Všeobecně Profinit, jak se říká, tak se vlastně realizuje jako end-to-end, jo? To znamená od té strategie až po ty špinavý ruce, ale nebylo tomu tak vždycky. Jo? To postupně to rostlo, začalo to spíš těma špinavýma rukama a přidával se k tomu postupně v průběhu let jako ta konzultantská činnost. U té velké čtyřky je naopak. Ty začínali těma velkýma vizema a postupně se k tomu nabírali ty lidi. Zrychluje se to. Já si myslím, že tohle to je jako komplexní věc. Jo. Ty pořád musíš mít tu capabilitu, být schopen to udělat opravdu end-to-end a být schopen dodat to, co naslibuješ. Jo. To je jako velice důležitý, nejenom vůči klientovi, ale i vůči těm interním týmům. Jo. Takový to nikdo vám nemůže dodat to, co my vám můžeme slíbit. Jo. Tím jsme se asi prošli všichni. A teďka je to o tom, že teda dobře, můžu mít jako customizované řešení, můžu mít ty balíčky, které postupně dávám a jenom je lehce upravu, tím pádem to zrychlím, ale pořád jako ten konzultantský tým musí vědět, co doporučuje. Jo? Nemůže to být tak, že jako nemám tu znalost a jsem schopen bez toho fungovat. To si myslím, že je cesta do pekel. Jo? To je přesně to oddělený prodeje od toho vývoje, že nemám za to odpovědnost a tím končím. Jo? Takže my se třeba snažíme, když máme ten prodejní tým, takže ten dotyčný, kdo si to vymyslel, tam nějakou dobu zůstane, nejenom kvůli tomu, aby to předal, ale i aby jako se přesvědčil. Vyžral, když no já jsem to takhle nechtěl říct, ale jako jo, protože pak jako tam přijde nějaký jiný chudák, který to tam má na hrbu a není to úplně fair. Takže tohle to si myslím, že není jako... To já chápu úplně. To můžu svý dceře říct,
kolikrát, že nemá dělat binec, ale dokud si to po sobě nemusí uklidit, tak bude binec dělat pořád. Ale ve chvíli, kdy má na starost to, že bude muset vzít ten vysavač, tak najednou si dává mnohem větší pozor na to, kam ty drobky padají. Funguje to tak, jo. Takže to propojení je podle mě důležitý, tím pádem jasně je. A my to vidíme někde i u sebe. Jo. My máme dobré řešení, které prostě dokážou fungovat jakoby datově, vidíme, že to funguje u těch 3 typů biznesu a teďka přemýšlíme, jako kam dál s tím, jo, protože je to dobrý. Jo, a máme nějaký nápady a jasně potřebujeme, nebo dobře, máme člověka, který je schopen o tom mluvit, jo, ale ten produkták mám tady prostě typizovaný řešení, ale potřebuju toho partnera, se kterým jsem schopen jako to rozvíst pro ten daný biznis a pak potřebuji ale jít do toho detailu, že? A k tomu zase potřebuji ten tým, který řekne, aha, dobrý, tady by to šlo, 80% shoda, ale těch 20% je v té kritické části a tam to tam musíme kompletně předrátovat, protože by to jinak nefungovalo, ale jako tím, že prostě dáme dohromady ten end-to-end chain, tak to bude fungovat. No, takže myslím si, že poroste ten nárok na ty lidi typu produkťáků ve smyslu, aby měli tu znalost o tom, co řeší, aby byli schopní o tom mluvit jak s tím klientem, jak s tím člověkem s doménovou znalostí, ale tak pořád zpátky s tím týmem, který to má na starosti, protože na konci dne to bude o té komunikaci, o tom přizpůsobení se. Já moc děkuju za to, že spoustu věcí, které z X nebo LinkedInu zní, jakože už jsme je propásli, tak že jsou v procesu a rozhodně nejsou tak revoluční, jak se můžou právě ze sociálních sítí zdát. Co tebe a Profinit čeká v následujících měsících nebo v následujících 12 měsících, když se podívám na to takhle, tak teď máte novou matku, asi budou další integrace, předpokládám, že teď po 3/4 roce tak už máte možnost pracovat na nových klientech, ke kterým byste se předtím asi nedostali, jako tady samotníky Profinit, tak co se teď děje a na co se těšíš, co vás teď čeká? Já bych to rozdělil na tu část, která se týká Mdoxu, nebo řekněme ty možnosti, které získáme díky Mdoxu a vlastně na to, co máme v plánu sami, protože, jak jsem říkal na začátku, ten prvotní dopad na naše klienty a na naše lidi je minimální. No, prostě fungujeme tak, jak jsme fungovali doteď, máme určitou míru nezávislosti, dobře na úrovni toho středního a vyššího managementu jsou prostě nějaký diskuze, nějaký nový byrokratický nebo administrativní procesy, ale jako toho vztahu s klientama a toho vztahu mezi náma se to jako nějak nedotýká. Takže v rámci Profinitu teďka, co nás stojí hodně úsilí, je vlastně příprava naší AI konference, AI Hotspot, která bude v říjnu, takže na to se všichni těšíme, nejenom kvůli tomu, že to bude v Doxu, ale i proto, že tam budou zajímaví lidé. A právě si budeme mít možnost třeba pohovořit o tom, jak se využívá AI v různých doménách, takže to bude zajímavé. Vedle toho v rámci Profinitu samozřejmě, když to vemu sobecky za sebe, tak já budu mít za úkol nebo pokračovat v tom, abychom vytvářeli ty podmínky pro naše kompetenční lidi, naše seniory, aby měli možnost dál se věnovat těm technologiím a těm juniorům. A vedle toho vlastně vybírat společně s nimi ty trendy, na které se vyplatí jako reagovat. Jo? Protože ne všechno, že to, co se objeví, tak jako vydrží někdy, tak jako ty životní cykly se jako hodně zkracují a je o to těžší se v tom jako zorientovat. Samozřejmě máme klasický projektový život, jo? Takže máme klienty, u kterých bude nějaké nasazování, releasy, ale to si myslím, že je takový jako day-to-day business. To, co jakoby chceme víc podchytnout, je vlastně možnost konceptu, který rozvíjíme pro určitý klienty, který se týká jako data self-service s využitím Microsoft Fabric, jo, protože vnímáme to tak, že ten Fabric, ať už skrze Power BI nebo nějakého jiného trojského koně se od těch firm dostane a když už tam jednou je, tak ho pojďme využít. Jo, takže máme na to takový koncept, který chceme dál rozpracovat.
A vedle toho samozřejmě se budeme připravovat i jakoby na ty další funkcionality, které se objevují. Jo? Začátkem roku jsme řešili migrace, jo, do cloudu, to jsou určitě témata, které budou pokračovat a teďka se na to začínají nabalovat právě jakoby využívání AI nástrojů pro migraci legacy kódu, tak je potřeba to nějakým způsobem odzkoušet a prověřit. Takže to jsou určitě témata, kterým se budeme věnovat. To je ta technická část. Biznisově, tak pracujeme klasicky pro naše klienty, snažíme se, nebo chtěli bychom to know-how, který máme v těch datech, právě posunout ještě do dalších odvětví, protože vnímáme, že právě ta data, to jejich porozumění, to je to, co jakoby spojuje ty různý biznesy a je to příležitost a ta příležitost je potřeba ji správně využít a myslíme si, že teď na to nastal ten čas. Jo? To znamená, ten cloud už není takový ten velký temnej mrak na obzoru, jo? Ale už je to takový ten mráček, který vlastně stojí za to využít. Nese to sebou nějaký investice, které jsou ale relativně dostupné, což je příležitost pro to prostě dostat ty data třeba k těm cirkusákům nebo kamkoliv jinam, kde to ještě předtím nebylo. No a společně s Mdox, tak samozřejmě pomáhá nám to interně, protože máme přístup k různým informacím. Pominu takovou tu klasiku, jako Udemy pro všechny a podobně, tak vlastně Mdox má poměrně silný partnerství s NVIDIA, takže naši AI kolegové vždycky jim to tam takhle šustí, jak si mnou rukama, co všechno budou moc vymýšlet, takže to je fajn. Takže určitě budeme pracovat na tom, abychom víc využívali ten potenciál, který tam je, protože v některých těch směrech jsme my silnější, co se týče třeba i partnerství, ale v některých prostě ten výtlak, který má Mdox z hlediska využívání těch resursů a jak se počítají ty různý ECIFy a ty různý benefity, tak jsou mnohem dál a to sebou nese možnosti, které my tady nemáme, protože nejsme schopní tohleto jakoby čerpat globálně, ale jenom z toho českého trhu. No, takže to je určitě pro ty kompetence jako velký lákadlo a velká příležitost. No a ruku v ruce s tím potom jdou ty mezinárodní projekty, kde začínáme, máme opravdu pár lidí, kteří už jsou jako na nějakých většinou spíš výzkumných činnostech, ale podílíme se jakoby na nabídkách, které jdou vlastně ke klientům, nechci říkat po celém světě, ale v Severní Americe, v Asii, to jsou jako ty místa, kde teďka to řešíme a myslím si, že to jako poroste do budoucna víc, právě proto, že máme ty jakoby datově schopný lidi, který najednou budou mít možnost se předvíst u klientů, kteří dlouhodobě spolupracují s Mdox, ale tato část jim chyběla a teď je způsob, jak to spojit. Mm-hmm. Takže příležitostí máme spoustu, ať už interně nebo externě, no a ruku v ruce s tím samozřejmě jde ta snaha zaujmout jako nové kolegy potenciální a vlastně přivést je k nám, protože věříme, že ve spolupráci s Mdox jako jsme schopni dát možnosti nebo dát na stůl možnosti, které nebyly dosud čistě jenom v Profinitu možné, ať už se budeme bavit tady prostě o zahraničních projektech, zahraničních kolezích, ale i vlastně o těch vnitřních zdrojích, které jsou potom k dispozici pro ten osobní rozvoj a tak dál. Takže pokračujeme v tom, že stále scháníme napříč všema kompetencema. Ano. A včetně juniorů. Včetně juniorů. Ty obzvlášť. Super. Já být junior a mít aspoň jednu z těch kompetencí, tak neváhám. Děkuju moc Tomáši za to, že jsi nás provedl a ukázal know-how a že na druhé straně oceánu v Quebecu a Montrealu není tráva o nic zelenější a bez ohledu na změny a to, co říká Gartner a nebo kde jste a jestli děláte pro cirkusáky nebo výrobce vajíček, takže některé principy zůstávají úplně stejný a je dobrý je i v roce 2025 je znát, umět a mít pod kůží a děkuju moc za prýma povídání a držím palce. Jirko, děkuju za příležitost, bylo to moc fajn a budu se těšit někdy příště.